Tak, pokyn z režie říká, že bychom měli být ve vysílání. Příjemné, dobré sobotní dopoledne všem, kteří jsou na příjmu, ať už v sále nebo v rámci Teamsové online konference. Čeká nás nyní téma sexualita, sport, o čem nemluvíme. Právě potom i předpokládáme, že se připojili určitě úplně všichni a jsou jako plně koncentrovaní na to, co se tady bude dít. A my této situace ještě využijeme k tomu, abychom navázali na něco, co si možná pamatují ti, kteří byli na poslední konferenci, kterou pořádala Veronika Baláková v Praze, kdy kolega Michal Vyčar, nevím, jestli ho tady vidím, představoval svou knihu o sportovním talentu. Tak my jsme tam říkali, že budeme tady v této tradici pokračovat a na další konferenci představíme další knihu. Tady bych řekl, že nám ten rok toho odkladu dost pomohl a nyní proto můžeme splnit slovo a rádi bychom přátelům sportovní psychologie představili knihu, na jejíž tvorbě má hlavní zásluhu paní docentka Štěrbová, ona bude říkat, že ne, ale já... Opravdu. Tak, a současně s ní paní doktorka Pernicová, Hanko, pojď prostě do vy jste ji samozřejmě viděli v tom předcházejícím. Kolega Petr Kroll, děkuji. A oni byli na mě tak laskaví, že mě dopsali do toho autorského kolektivu, tak jako trochu já. Je to kniha Sportovní psychologie, průvodce teorií a praxí pro mladé sportovce, jejich rodiče, trenéry. Já to ukážu, teď nevím, do které kamery. Tady do té, Jirko, ano, tady do té. Ona se tváří tak jakože odborně, ale když můžu nalistovat do toho. Stopro. Můžu nalistovat, děkuju. Já nevím, jestli listuju dobře, ale jo, listuju dobře. Oni jsou tam i obrázky a je formou komiksu, aby barevný, částečně barevný. I barevné obrázky, tak to jsem nechtěl zase úplně nalákat. A barevné neukážeme. Ukážeme. Mám ukázat barevné. Jo, i barevné obrázky, ona je to úplně voní novotou. Barevné obrázky jsou tam, které se snaží tu někdy naši neúplně dobře uchopitelnou oblast přiblížit takovou, jako dát jí lidskou tvář. Ano, je tam i psycholog Pepe tak, sportovní. No. Je tam, jo? Hanák. Hanák, to je můj oblíbený tady ten. Tak prosím, publikace asi bude potom k dispozici, k dostání v prodeji, tak pokud se vám třeba líbila ta předchozí publikace od Michala Vyčara, tak doufujeme, že navážeme, nebo věřím, že navazujeme a vytváříme dobrou tradici a moc se těšíme, že příští rok zase někdo představí nějakou další knihu, dívám se ji do sálu. Tak, děkuju moc. My jsme teda původně plánovali slavnostní křest, ale vzhledem tady k těm okolnostem jsme to tak jako vzali jako, jenom jako představení. A protože už mi jasné, že jste nedočkaví toho, co se bude odehrávat v této sekci, tak já předám slovo paní docence Štěrbové a panu magistru Krolovi s tím, že tak, jak je v programu, bude zase následovat moderovaná diskuze se zvanými hosty, kteří již dorazili a které představím po začátku. Mm-hmm. Dano, prosím, jo, děkujeme, Petře, máte slovo. Děkujeme a moc taky chceme poděkovat za tu možnost tady vystoupit na téma, o kterém se mluví, ale nemluví se o něm moc veřejně, protože o sexu vlastně nejde se nebavit a nejde se o něm nebavit ani v rodinách, ani ve sportovních klubech a ani v různých prostředích, které ke sportu patří, což jsou i prostředí hospod a prostředí úplně jiná. A některá až skoro zákoutí, která mohou vést k nějakým rizikům, kde jsou překračovány hranice. Takže to, že je ten sex a sexualita naším tématem, je fajn. A možná jste si všimli jednoho velkého rozdílu. Dosud tady vystupoval jenom jeden člověk a teď jsme tady dva. Ale to mi nebylo ještě to pravé, protože teď je tady muž a žena, přičemž se identifikujeme se svými pohlavními rolemi. A to je, že já se cítím býti ženou a Peti... Já se cítím býti mužem. Což je taky jako jedna z těch velmi zásadních věcí,
které by možná člověk před 10 lety ani neřešil, ale na které si v dnešní době musí dát člověk opravdu i pozor, když mluví k nějakému, jako jakémukoli člověku, jedinci, nebo k jakékoliv skupině, protože my vlastně narážíme na něco, co může být skoro až jako trestné nejenom ze zákona, ale vlastně v psychické újmě ze zákona, ale i trestné jako v tom, že vlastně s tím člověkem můžete udělat jako něco, co souvisí s jeho psychikou a vy to děláte nevědomky. Takže jít dneska do tématu sexuality a do hovoření o sexualitě otevřeně znamená jít svým způsobem do rizika, které ale myslím si, že my tady docela fajn ustojíme, protože, ať jak říkal Michal, moje sportovní minulost není taková jako vás všech ostatních, ale já na tom usilovně pracuji, jak jste si asi všimli na té fotce ve fitness. Peti, v tom obsahu, jestli byste mohl představit? Já bych k tomu jenom dodal to, že když se řekne sexualita ve sportu, tak každého napadne aspoň nějaká oblast jednotlivá. Ale my jsme se snažili vlastně pojmout tu sexualitu komplexně v tom sportu. A jsou témata, která by běžně třeba sportovce a trenéra nenapadla, ale přesto to patří do té sexuality v rámci toho sportovního prostředí. Takže budeme se věnovat teda nějakým námětům k diskuzi. Pojmeme to tak, že nebudeme vlastně tvrdit, že je něco nějaké dogma, ale spíš budeme dávat ty podněty i do té další diskuze. Uvedeme nějaké příklady z tisku, z praxe, řekneme si něco i o sportovním skandálu a jakým způsobem těm skandálům předcházet, jak působit vlastně preventivně. No a pozastavíme se taky nad pozicí a roli psychologa sportu. A vlastně celá ta prezentace, nebo celou tou prezentací bude procházet to naše desatero, které jsme vytvořili vlastně pro sportovce a pro trenéry, tak aby měli jakousi příručku, jakýsi podnět k tomu, jak s tou sexualitou pracovat a co všechno tam patří. No a na závěr bychom si teda dovolili ještě zmínit náš výzkum v oblasti sexuality a tělesné výchovy ve sportu, kde vlastně představíme, jakým způsobem se po té vědecko-výzkumné stránce zaměřujeme na tu sexualitu my. Jo, to mi jenom doplním, že ještě pan docent Svozil, že jsme takový malinký tým, který se do toho pustil. K té sexualitě obecně každý člověk je individualita a přístup k němu má být individuální, ano. A to i v oblasti sexu, a to nejenom z hlediska toho, že my nevíme, nikdo z nás neví, jak každý z vás tady teď prožíváte různé věci, které se týkají vaší sexuality. Nikdo z vás neví, jaká byla historie vaše osobní nebo rodinná ve vztahu k sexuality a bohužel někdy nikdo z vás ani neví, co prožil člověk takové. Miša včera užil slovo bublina. Bublina důvěry mluvil. Ale v té bublině důvěry může být tolik zvláštností a tolik rizik a my o nich nevíme, jako co souvisí s ohrožením toho jedince a co vlastně někdy ani nevyleze na povrch. A co, když bychom mluvili o traumatech a o psychických traumatech a před chvilenkou tady bylo o fyzických zraněních, může v tom člověku ponechat velkou míru toho psychického zranění jako natolik, že se vlastně s tím může potýkat a potáce se v tom celoživotně nejenom v oblasti toho sportu, ale i v oblasti toho osobního, rodinného a budoucího vztahového. Čímž tedy říkám, že když by si někdo z vás posluchačů, ať už tady, anebo přes ty kamery, vytvořil jakoby takovou svou ochranou bublinu, že je to dobře. To znamená, jestliže někdo chce se jako teď odpojit, ať se klidně odpojí, protože i tak je to v pořádku, protože nemá cenu rýpat do něčeho, když to nemůžeme v tenhle ten moment ovlivnit. A že to je taky jeden z těch velkých jako rizik, když někdo přednáší o sexualitě, kam až se může pustit on sám a kam až může pustit vlastně i do debaty a do diskuse ty, kteří poslouchají. Takže to je ta individualita, to je ta zvláštnost toho prostředí sportovního a do toho ještě promíchaného rodinného. A v té oblasti sexuality od toho prvopočátku, již byste dočetli v odborné literatuře, i kojenec masturbuje, jo, ale nikdo nad tím nepřemýšlí, jestli je to v pořádku nebo není, je to vývojově v normě, ale kde je ta masturbace, jestliže je uzavřená, otevřená v prostředí, kde je vhodná? Masturbuje se ve sportovním prostředí, Petře?
Ano. Jo, a proč? Protože je to potřeba. Protože je to potřeba. A kde vyplývá ta potřeba? Jako kdo potřebuje masturbovat? Čili různě položené otázky různým lidem mohou znamenat i různé ohrožení. Protože my se vlastně s Petrem známe ve velmi okrajové rovině, tak i my se můžeme překvapit dnešním vystoupením, když si dáme otázky, ale my jsme si dovolili, že si můžeme dovolit porušení tady těchto svých hranic s tím, že my máme právo a my umíme říct ne a my umíme říct stop. Kdo to neumí, nepouštějte se ani tak jakoby z legrace do něčeho, co má tady tenhle ten charakter. Takže sexualitu prožívají, děti prožívají dospívající velmi významně a prožívají i dospělí velmi významně. A to velmi významně vlastně znamená podle toho, jaké mají libido. Ale pozor, jako všichni tihle lidi jsou tam v různých pozicích a v různých situacích. Jsou tam jako trenéři, svěřenci, rodiče, maséři, fyzioterapeuté, ale jsou tam i jako pomocníci, kteří lajnují hřiště. Jako. A i tihle lidi jsou ve spojení jako s těmi sportovci a s trenéry. Jedna věc je prožívání sexuality a druhá věc je sexuální chování. Petě, mohl byste znázornit nějaké vaše sexuální chování směrem ke mně? Zkuste. Tak, například... Zkuste znázornit, ne říkat. Peťo, pojďte. Tak podívej se, Danu, držíš to špatně, tu hokejku. Měla bys si to vzít takhle. Ty tady jako, víc to jako je ale prožitek, zabrat, že? Jo? Jako řekne si třeba sportovkyně, anebo si to taky neřekne, jo? Protože tahle sportovkyně nenávidí tady tohoto trenéra. Ona nesnáší ten dotek, jo? Ona ho prostě nenávidí, ale ona chce hrát hokej. A ona chce být dobrou hokejistkou. A ona ví, jako, že on si ji jako bere jako preferující, ale ona s tím absolutně neví, co má dělat. Čili jako toto všechno jsou různé věci a různé projevy, děkuji Peti za tu ukázku, jako toho projevovaného sexuálního chování. A my ve společnosti máme nějaká psaná a nepsaná pravidla o tom, co se očekává, jako v tom intimním a sexuálním chování, ale my je ne vždycky dodržujeme. A teď, jako Peti, ta vaše hlavní otázka, když si to klikneme na to červené potom, je. Já bych k tomu ještě chtěl dodat, že to sportovní prostředí už tak, jak je specificky nastaveno, tak na to můžeme pohlížet ještě tak, že každý klub, vlastně každý oddíl je ještě nějakým způsobem odlišný a vlastně ta psaná, respektive ta nepsaná pravidla můžou být jiná i v rámci tady té nižší úrovně. Jo, takže to je ta červená otázka. Mluví anebo nemluví se o tom? Moc se o tom nemluví, jaká pravidla platí ve sportovním prostředí. A teď jako dálí se určit nějaká pravidla ve vztahu k sexualitě. Teď to nejde nikde, nejde to ani v životě, nejde to pravidla. Ale něco tam být musí. O čem my se vlastně tady bavíme, jsou určité hranice, které umožní žít a být ve sportu a ve sportovním prostředí jako člověk, který je bytostí sexuální, je trenérem, je sportovcem, je v nějakém tom realizačním týmu. A přitom tady žádné v téhle té roli, v této pozici a v tom svém nastavení, v té své ani uspokojování té primární potřeby vlastně té sexuality není ohrožen a neměl by být ohrožen. Takže jako co s tím? Takže to je to, co nám jako dal Míša Šafář, jako že máme nabídnout nějaké desatero. Jako v sexualitě nejde dát desatero, co s tím. Může tam být tisícero právě proto, jak jsme každý jiný. Takže hledejme, respektujme, podporujme, předcházejme, dodržujme, řešme, přiznajme, chraňme, diskutujme, vysvětlujme. Jo? A teď co? Že sex je základní potřeba a že míra libida je u každého jiná. Jo, ono to tak je. Ale my to nevíme u těch druhých lidí, my to nevíme u těch sportovců, my to nevíme ani u těch dětí a my nevíme ani to někdy, že když se nějak chovají, že to nemusí odpovídat míře jejich libida. Že vlastně to, co my vidíme, může být jenom jejich maska. Může být něco, co je donutilo chovat se například vyzývavě. No? Ale můžu zažívat úzkost. A nemusí to být o tom, že jsem člověk, který je vyzývavý, ale působí tak. Ale oni na mě budou nějak reagovat. To okolí. Vy se taky tváříte, jak kdybyste s váma ani nic nehnulo. Taky to může být maska. Takže my to nevíme. Co je potřeba vědět, že uspokojení sexuálních potřeb lze odložit, jenže někdo s ním má problém. A jsou prostředí, a ta sportovní prostředí, kde se to někdy jako faní, dobře se s nima manipuluje. Jo? Je to dobrý, protože já jsem v hierarchickém postavení, ne? Já jsem trenérka. Nebo vy jste trenér. Trenérko, ale já mám takové pnutí teďka před závodem, já vím, že to není vhodné, ale já bych to potřeboval nějakým způsobem uvolnit. Oh.
A je to vztah, který je jako adekvátní, je to adekvátní dotek. Je to něco, co má být mezi mnou jako trenérkou a tím sportovcem. Je to míra intimity, která patří do našeho vztahu. Mám já vědět něco o jeho sexualitě? Mám já vědět, že jeho pnutí se vztahuje k sexuálnímu pnutí? Mám se já na to dotazovat? Mám na to právo? Ovlivní to jeho výkon? Nebo mu mám doporučit, ty vole, tak si tam někde zajdi, jo, a někoho ošukej. Pardon za tu terminologii, jenom chci říct, že i ta terminologie ve sportu, v různých odvětvích sportu, která souvisí se sexualitou, je různá. Těžko, třeba Jani, těžko v tanečním sportu najdeme jako termíny tohoto typu, že? Dobře, takže jako paní doktorka Harvanová říká, že čímž nám odpovídá na to, ale děkuji za tu reakci, za tu variabilitu prostředí, protože každý z nás máme nějaký slovník, který souvisí s naší sexualitou, anebo s tím, co je potřeba. Takže co bys potřeboval, jako proto, aby ti bylo líp? Může být dotaz té trenérky, jako na to, když on mi řekne, že má nějaké pnutí. Já nemusím naskočit jako na něho, jako ve smyslu musím mu pomáhat. Já bych si měla jako udržet ten odstup, a to, že vlastně jako on mi říká něco, co je pro něho důležité, co je pro sport důležité a co je pro náš vztah sportovec a trenérka důležité. Ale já mu nemusím jako jít a šťourat se v jeho sexualitě. Pozor, to je hranice, kterou si ale musím uvědomit já. On mě může otevřít takzvaně tu náruč a já mu tam můžu naskočit jako s tím, jak mu chci tady v téhle z té oblasti pomoct a jak mu v tom pomáhám. Takže ano, takže fair play je přiznat si to. Vzájemné sexuální chování nelze realizovat bez souhlasu, obou zúčastněných. Tak, trenér. Že bychom... Ne. Ne. Bylo to jasné, ne? My to nevíme. Jo. Teď myslím, že to pokračovat, jo? Na další. Z různých důvodů to někdo neumí říct a my ho to nenaučíme. Kdo to v sobě nemá, to bohužel neřekne. Jo? Neřekne to tak a půjde do toho. Jo? I trenér, jako pozor, jo? I sportovec. K sexuálnímu vyjádření patří bezpečná hranice doteku a slov. To je taky oblast, která vlastně do té sexuality v tom sportu jednoznačně patří. A je potřeba si uvědomit, že tady je to taky velmi individuální. Je to bezesporu bezedna studnice rizik, ale je potřeba k tomu přihlížet vždycky v kontextu toho daného sportovního klubu, v kontextu těch dvou jedinců, u kterých dochází k nějakému tomu doteku a k nějaké té verbální komunikaci. A my se potom budeme teda ještě víc věnovat konkrétně tady tomu bodu a řekneme si, jaké ty podoby těch doteků a slov mohou teda v té komunikaci mezi sportovcem, trenérem a tak dále být. No a respektování nesouhlasu je základem k předcházení sexuálního obtěžování a zneužívání. To tak jako nasedá na tu trojku, na tu realizaci bez souhlasu, teda, která není možná. A my bychom vlastně měli působit preventivně i v tom ohledu, že je potřeba si říct, jak třeba vypadá to jasné ne, a že jsou nějaké projevy, které můžou na to druhé působit třeba smíšeně a není potom jasné, jestli tam je ten souhlas nebo nesouhlas. Já jenom doplním tady k tomu, co říkáte, Petře, že dotek do oblasti sportu patří, jako v těch rozhovorech, co vedeme, říkají všichni, skoro všichni, že nelze trénovat bez doteku, ale že ty doteky musí mít jasný význam, k čemu jsou, a že nevedou k něčemu, co by znamenalo jako to uspokojování toho jedince ve smyslu té sexuality. A pozor, i ve smyslu té sexuality, jako je eroticko intimní, že si pod tou sexualitou hned nemusíme představovat něco, co souvisí s tím sexuálním obtěžováním nebo zneužíváním. Ale i ta podoba té erotiky může toho, tu druhou stranu velmi, velmi uspokojovat, třeba i v tom, že já můžu mít takzvaně jako dotek krátký, jako instruktážní,
No ale to už s tím nemůžeme nic moc udělat, když ten člověk, jako který se takto dotýká, mezi tím prožije žena zvlhnutí, anebo u muže dojde k nějaké erekci, protože ho ten objekt přitahuje. Já chci jenom říct, že to je vlastně jako něco, kdy si ten dospělý ale musí dát tu hranici, že jestliže to u něho takhle je, tak se bude muset vyhýbat i tomu, aby sám nevstupoval jako do rizikové situace, do rizikového prostředí i s tím, co může ten sportovec brát, čistě jako ten instruktážní nebo podpůrný dotek, ale tam je zodpovědnost jednoznačně na straně toho dospělého, toho trenéra. Jo? Děkuju. Jdeme. Tak sexuálně a erotické vztahy existují ve sportovním prostředí. V podstatě to souvisí i s tou celkovou myšlenkou, že prostě nelze oddělit to sportovní prostředí nebo sport jako takový a tu sexualitu. To znamená, že existují teda vztahy mezi trenéry a svěřenci, mezi svěřenci samotnými. No ale zase jako co s tím? Pokládáme si tu otázku, jak by to teda mělo navenek působit, jak by to mělo vypadat, jaké by to mělo mít hranice konkrétně tady tyto vztahy. Nicméně to, že se vyskytují, to víme teda s jistotou. Různé sexuální orientace, preference existují ve sportovním prostředí taky podobně. Co je běžné, co je neběžné a pro koho. Jedna věc je v podstatě to, že ten výskyt tam je, ale druhá věc je potom, jakým způsobem to třeba zasahuje ku příkladu v týmovém sportu, ty další sportovce, ty spoluhráče, jakým způsobem to vstupuje potom třeba nějaké konkrétní případy do těch médií a do sociálních sítí. A jaký je vlastně ten dopad toho, že tam jsou ty různé sexuální orientace a preference i ty sexuální a erotické vztahy. O některých tématech sexuality se ve sportovním prostředí mluví nahlas, to je jako v pořádku, o jiných se mlčí. Tak co víte o menze, Peťo? Já se s vámi o tom nechci bavit. Ani tady, ani pro ty lidi? Ani pro ty lidi. Respektujeme. Je mi to nepříjemné. Respektujeme jako to, že i téma, které pro někoho může být normální, to znamená jako menstruace, když menstruují ženy, jako tak proč by se o tom nemohl bavit muž, my musíme respektovat v jakémkoliv rozhovoru, v jakékoliv situaci jako to, co je tomu druhému člověkovi, to, co patří k pojmům k sexualitě. Libé, nelibé, jo? V tomto případě vhodné, tam nemůžeme počítat z libosti, vhodné, příjemné, a na co má, anebo na co nemá. Když to nebudeme respektovat, tak prakticky jako jdeme do jeho sexuality. Aniž to tušíme s ženským tématem menstruace, jak by s tím on mohl. Může mít kdokoliv s čímkoliv problém. A ještě v té oblasti sexuality, kromě příjemné, nepříjemné, libé, nelibé, držet vhodné, nevhodné a trestné. A jako tohle to musí mít na paměti trenér, tohle to musí mít na paměti každý oddíl a klub a měl by to mít na paměti vlastně každý jedinec. Peťo, a budete se mnou bavit o pohlavním styku před závodem? No to by mě zajímalo. No. Takže máme zájem o nějaká témata. A ten zájem o nějaká témata zase může být rizikový, zase to může být přes hranici. Jo? Jako, proč je tam ten jeho zájem? Jako, týká se to jeho? No bože, kde jsou ta fantazijní jako naše životy? Jako, jo? Jak si vlastně my, a to je další velký problém v oblasti té sexuality, naše představivost jako o druhém a o sexualitě toho druhého a o jeho životním, sexuálním, erotickém jako příběhu, v čem on žije, to jsou všechno naše fantazie. Pozor na to. Jo. Takže já si můžu představovat, co jeho zajímá na pohlavním styku. Bohužel to je jako o mně, nebo bohu dík, to je o mně. Jo. Rozhodně vím, že je to o mně. Jo. Takže pohlavní styk, promiskuita a sportovci, Peťo. Co pak jsou sportovci promiskuitní? To si tady můžeme dovolit říct, máme o tom mluvit. Co pro koho znamená promiskuita? My ani neznáme hodnotu toho pojmu pro ty lidi kolem nás. Masturbace, už jsme ji probrali, že? A i ženy masturbují, jo, někteří si myslí, že pouze muži. Poruchy příjmu potravy, velmi závažné téma, která se týká i sexuality a bylo včera zmiňováno. A pak například závislost na pornografii a ty tři tečky znamenají strašně moc dalších věcí, to tisícero. Takže sexualita ve sportovním prostředí nemůže být tabu, ale co je důležité, znát hranici osobní intimity i té naší, nejenom jako těch kolem nás.
A sexuální osvěta patří do sportovního prostředí, takže bychom se jí neměli bát. A teď pojedeme asi v takové rychlosti jako k těm jednotlivým věcem. A něco už jsme si řekli. Sex je základní potřeba. A to znamená, že všichni z nás tu míru toho uspokojování základní potřeby máme v nějaké míře, míru naplněnou a musíme ji uspokojovat tak, aby to bylo adekvátní tomu danému prostředí a přijímat i ty různé formy jako sexuality, to znamená, že někdo může být nebo se může cítit být asexuální. Jo? Takže jako ano, jeho základní potřeba nemusí být v této podobě tak uspokojování. Potom teda k tomu druhému bodu, kde se teda uspokojení sexuálních potřeb lze odložit. Zase se bavíme potom o konkrétních věcech, jaký má vlastně ten sexuální život toho sportovce vliv na ten sportovní výkon, jestli existuje i nějaký vliv toho výkonu potom na ten sexuální život a tak podobně. A vlastně si pokládáme otázku, jak pomoci sportovcům s eliminací vlivu sexuálních potřeb na výkon, ale nejprve teda, než si odpovíme na tuto otázku, bychom si měli odpovědět na to, jestli to spadá do té naší kompetence, jestli na to máme vlastně právo, jestli nepřekračujeme tu hranici té bubliny a jestli vlastně ten sportovec nebo ten dotyčný jedinec má zájem o to, abychom nějakým způsobem pomáhali a snažili se rozklíčovat teda ty sexuální potřeby. Na to bychom teda rozhodně neměli zapomínat. Ono to znamená ne sportovní psychologové, ale i trenéři, protože a asistenti trenéra, pozor, jako asistent trenéra má teda jako echt jinou roli někdy než hlavní trenér a je mnohdy ve spojení s tím sportovcem v důvěrnějším vztahu, zejména tedy, jako bavíme se o kolektivních sportech, než ten samotný hlavní trenér, jako on s nimi sdílí víc někdy i těch osobnějších věcí a dostává se i do jiné pozice i z hlediska té sexuality. A ten vlastně má nebo nemá, či mají i tihle lidé právo na to vstupovat jako do debat o sexualitě a o tom, jak to má nebo nemá vliv na sportovní výkon se sportovci a v jakém věku. A co to znamená, když spolu třeba někteří žijí těch 12 let v té speciální bublině, znovu to řeknu, té sociální skupině, trenéři, asistenti trenéra, maséři a sportovci, jaký vztah mezi nimi je a kam až ten vztah jako pouštíme i z hlediska sexuality a do sdílení té intimity. Tak dalším bodem teda k sexuálnímu vyjádření patří bezpečná hranice doteku a slov. To je, řekněme, taková velká podoblast té sexuality v tom sportu. A my už jsme tady vlastně měli tu ukázku, kdy jsme ukazovali nějaký instruktážní dotek, takže těch forem, těch doteků ve sportu je více, ale nejčastěji se používá právě ten instruktážní. A tady k tomu bych chtěl právě říct, že samozřejmě záleží na konkrétním sportu, jestli je potřeba tam vůbec nějaký instruktážní dotek dávat z pohledu toho trenéra nebo ze strany toho trenéra, nebo se to obejde bez doteku. Byla teda provedena studie, jestli lze trénovat bez doteku. Můžeme si na to každý odpovědět sám, ale pravděpodobně těch interakcí sportovních, kde se bez toho doteku obejdeme, nebude zas tak moc. No a je to vlastně o tom, jakým způsobem využíváme ty doteky slova a gesta. To znamená i, jaké vlastně mají ty doteky slova a gesta vyznění. To znamená, že se může stát, že například trenér hovoří nějakým způsobem vulgárně ke svým svěřencům a pak by mě osobně teda zajímalo, jak to ti svěřenci berou, jestli je to určitá norma komunikace toho trenéra, nebo je to ku příkladu uráží a je tam určité riziko. No a vlastně osobnost trenéra, osobnost sportovce, každý jsme jinak dotekový a nejenom teda dotekový, ale i verbální, i v rámci té neverbální komunikace, každý komunikujeme teda jinak. A je to zase důležité vědět, jak je to nastaveno v té konkrétní interakci v tom daném sportu. Já jenom nejde sportovat bez doteku, protože vyhráli jsme. Jo?
Jo. Bože můj, kdyby ten trenér jako zůstal stát, že jsme vyhráli, jo, a neobjal, jenom hranice jako těch doteků, jako objímání, sdílení a dotýkání, vždycky v určité situaci. Takže ano, v tomhle tom je to běžné, jinou formu objímání tady nebude má, jenom podoby a formy doteků různé. Vzájemné sexuální chování, už jsme to říkali, sex? Ne. No. Máme tady obrácená pohlaví, jestli jste si všimli, jo? Ale to je taky v pořádku. Takže všechno, co souvisí se sexualitou, je v pořádku. Ne. Ne, vy se ptáte, Peťo. Já se ptám. Ano, no sex? Nebuďte smutný. Sex? No! Come on, sex. I said no. Jenom ten tón a tu energii, kterou dáváte do toho ne, to je jako echt důležité, aby to bylo opravdu uvěřeníhodné. V běžném životě to takhle neděláte. Děláte to většinou, jako když je nějaké riziko. Ale pozor, tam, kde je blízký vztah a trenér se sportovci, trenérka se sportovci, trenérka se sportovkyněmi, trenér, prostě všechny ty varianty, tam jsou velmi úzké vztahy. A jsme na té hranici toho sexuálního obtěžování, vlastně toho, o čem se nemluví, anebo co je takzvaně potom jako prezentováno jako skandální. Jo? Mám v sobě, že nechci, já to mám v sobě jasné, ale on je trenér a já chci hrát a já možná ani nemám tolik ani z rodiny, ani mě to nikdo neřekl a je to pro mě autorita a já mám v sobě totální zmatek. Je jedno, kolik mám let, jenom chci říct. A nezáleží na tom, jestli jsem dospěla, anebo jestli jsem v tom dospívání. A on po mně vyjede. A já to budu vnímat jako sexuální chování. Jo? Já to vnímám jako sexuální chování, jako velmi v rámci vývojové řady. Čtyřleté dívky flirtují. Jo? S tatínky. Neříkám, že to tam není vývojově nezdravé. Patří to tam. V 9 letech, jako když po mně vyjede, může po mně vyjet, ano, může. Je to velká hranice, velké riziko. Já mám 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21. A jsem sportovkyně. Vyjede po mně trenér. Tak. Sex? Já nechci. Já jenom chci říct, jaký je to strašný boj, já nechci. Ale on je trenér. A já neumím říct to ne. Já si tady nedovolím. Ne, ne, jo, jako houby. Jo. Jsem se to naučila někde na semináři. Já jako umím, jo. Já řeknu, trenére, se zbláznil, bože chlapče. Ne, to si nedovolím říct. Nedovolím. Jo. A já jsem v pasti, jo. Takže jenom tady tyhle ty pasti, jo. O něch se moc jako nemluví. Ale řekněme si aspoň, jako, že ano, jako to vědět, že mám právo jako, a mám skoro povinnost říct ne. Pojedeme rychle. Respektování nesouhlasu je základem k předcházení sexuálního obtěžování a zneužívání. To je zase na té druhé stránce. To znamená, že pokud ten dotyčný, ten trenér v tady této interakci teda obdrží tu odpověď a měl by nad tím přemýšlet i tak, že obdrží nějaké signály, které vedou teda k tomu, že s tím ta dotyčná není spokojená a že jí to vadí, ne jenom aby tam byl ten jasný souhlas, tak by to měl respektovat. A vlastně ty výzkumy toho sexuálního obtěžování, zneužívání byly nejprve prováděny mimo teda to sportovní prostředí, tak jako obecně, no a teda až v posledních 15 letech se ten výzkum přesunul přímo do té oblasti toho sportu. A bylo vlastně zjištěno, že existují specifická témata, která lze identifikovat v rámci strategií pachatelů a že ti pachatelé, kteří vlastně nerespektují ten nesouhlas, se projevují v rámci intimity, agresivity a dominance jistým teda specifickým způsobem. No a my teda musíme mluvit o sexuálním obtěžování a zneužívání, když je to někomu nepříjemné. V souvislosti s tím máme teda uvedeno hnutí mýtu a existuje i hnutí himtu. No a tady toto vlastně
přispívá k tomu, že se ta témata dostávají do těch diskuzí, ale je potřeba to pojmout i po té odborné stránce, nejenom aby to kolovalo na sociálních sítích. Já jenom doplním, že trenér, který trénuje do 18 až 20 let ženy, muže, protože se to netýká, jenom bych chtěla podotknout, jakože muž k ženě nebo k dívce, ale že to může být i žena k svěřencům anebo k svěřenkyním, že tam se nepředpokládá, že by vlastně mělo být navázán sexuální vztah. A těch 20, proč 20, když je 18 jako zletilost? Protože je to pořád taková ta hranice, která se v literatuře udává, že je tam ta křehkost toho jedince. Na to my si zase můžeme říct, že křehci jsme po celou dobu našeho života a v této oblasti nikdy nemůžeme říct, že jsme dostatečně odolní, že je ta rezilience u nás dobrá. Jaké jsou seznamy činnosti a chování, které se považovat za sexuální obtěžování? A už je to z toho sportovního prostředí konkrétně. Sexistické poznámky o oblečení, těle nebo sexuálních aktivitách osoby. Jak to včera šlo? A teď bych chtěla říct velmi vulgární význam, ale mezi sportovci se říká, jako oprcázuju dobře, že třeba, jako v klubu. Říká se v některých klubech. Zbytečné, nebo já jenom si říct, že i ten klub, tak jak jsme říkali, má svou sexuální atmosféru, jakože že někde by to bylo totálně překročení hranic, ale někdy je to, když to neřekne, tak jako je nějaký vadnej. Sexistické poznámky, zbytečné dotyky, poplácávání, štípání, nebo zatáčení, Peťo, co jste tím myslel? Zatáčení. No, pojďme si každý spustit fantazii, zavřít oči. A co by asi bylo takové sexuální obtěžování v podobě zatáčení? Vizuální obtěžování, takové to okukování, jo? Jako ano, to bývá zmíněno i v těch rozhovorech, co teďka děláme. Fyzické sexuální napadení, slovní obtěžování, oplzlost, jo? Jako oplzlé komentáře. Jemný tlak na sexuální aktivitu, já jsem chtěla dát u příklad, ale nedala jsem, otevřená žádost o sexuální laskavost, tváří tvář hrozby trestu nebo příslibu odměny nebo výhody v tom, jako jo, jako budeš rád, nasadím tě. Ptáme se, pomohl by nějaký etický kodex a jak je to ze vztahy? No, tady máme teda ukázku vyjádření sportovního trenéra a vyjadřuje se vlastně k těm vztahům, ať už jsou sexuální nebo erotické, tak vlastně tvrdí, můj názor je, že to může být opravdu šikmá plocha, výrazně ovlivňující klima ve skupině, zvláště v ženském kolektivu, ale i v celém klubu, reprezentaci a podobně. Známé jsou ale i případy, že to dobře dopadlo, zejména tam, kde trenér trénuje jen velmi úzkou skupinu sportovců, nebo například jen onu jednu sportovkyni. Myslím, že napojení trenéra na sportovce není vhodné a nemělo by k tomu docházet, zvláště v případech, kdy trenér zneužívá své nadřízené role ve vztahu k sportovcům. Tady jenom tato ukázka je o vztazích, o kterých my jsme mluvili hned v úvodu, a to jsou vztahy partnerské, jenom abychom to oddělili od té roviny toho obtěžování a zneužívání. A jsme u toho, co vyvolává skandál, co se řeší ve světě a řeší se i v českém prostředí, a to je to LGBTQ+, jo, čili lesbian, gay, bisexuál, transgender, nebo transsexuál a queer+. A to je ta sportovní prostředí a sexuální orientace nebo preference. A jak se sportem? Já bych tomu chtěl říct, že tady máme výběr vlastně vyjádření, respektive zahraniční případy. Nicméně týká se to i prostředí českého sportu. Chcete něco k tomu, Peťo, ještě? Chtěl bych k tomu potom, nebo na to navázat, až budeme hovořit o těch sportovních skandálech. Nicméně tady toto jsou případy, které jsou popsány právě v těch médiích a které potom kolují, respektive se řeší v rámci sociálních sítí. Ale naše myšlenka je vlastně taková, abychom tady tomuto předcházeli tím, že budeme dělat tu osvětu a tu prevenci. Abychom přecházeli těm sportovním skandálům, tak. Jako tomu to nejde přejít. Já jsem jenom myslela a ponoukala jsem Petra, to transgender sportovkyně, že to je vlastně něco, co dělá rozruch mezi samotnými sportovci.
kdy oni cítí vlastně jako křivdu a říkají si jako oni, kteří jsou, jak bylo zmiňováno, perfekcionisté, nastavení na výkon. A teď najednou je tady jako něco, s čím si neumí poradit to samotné sportovní prostředí, ani ti, kteří určují pravidla a jako toho, kdo vlastně a za co a za koho může sportovat. A je otázkou, jestli ten tlak z toho spodku od těch sportovců jako bude něco měnit i v rámci těch pravidel, například v tom plavání, anebo i v tom spirání, že? Mm-hmm. Takže, nevím, tady máme, jenom možná, jestli se tomu věnují. No, Národní sportovní agentura, už bychom to chtěli přenést teda do toho českého prostředí, tak se tomu věnuje teda a popisuje průřezová témata v oblasti sportu, konkrétně opatření číslo 12, realizovat opatření vedoucí k genderové rovnosti ve sportu, takže tady ta oblast vlastně té genderové rovnosti je popsána v rámci toho opatření číslo 12. Tady toto jsou zkrácené body, to vyjádření je teda delší. Jenom bychom tím chtěli říct, že teda v nějaké míře, v nějaké formě se tomu věnuje někdo i v České republice. No. Takže ta sportovní prostředí, která jsou v sobou, nesou určitá témata, o nich jsme už mluvili, takže to v pohodě přejdeme. Mluvili jsme o tom, že ta sexualita nemůže být tabu a že jedno je s druhým spjaté. Peti, v čem je to sepětí? To sepětí, myslíte konkrétně ten znak? Tady ano, vidím ten znak krásný. No. Já bych chtěl prostě jenom vyjádřit, respektive upřesnit, ten znak bývá často používaný právě v kontextu toho LGBTQ+, ale my to tady máme vlastně uvedeno proto, že ta sexualita obecně, i ta další témata, o kterých jsme mluvili, do toho sportu patří a nelze to oddělit. Sexuální osvěta by měla plynout z výzkumu odborné literatury a my jsme naznačovali, a včera o tom byla hodně řeč, jakou roli hrají média a jakou roli mohou hrát média i v oblasti sportu a co se vlastně děje, když se zachytí něco, jako je sportovní skandál. Tak jenom tady toto je prosím vás odborný popis teda toho, jak se ten skandál vyvíjí, to znamená, že dojde k nějakému přestupku. No a k dalšímu bodu samozřejmě může a nemusí dojít, ale tady se bavíme o tom, že ten skandál opravdu je rozvinutý plně, takže dojde ke zveřejnění, nějakému odhalení toho, že k tomu přestupku došlo. A dostáváme se vlastně do fáze vyšetřování toho skandálu. Dochází tam potom teda k určité diskuzi, k nějaké krizové komunikaci. Tam můžeme zařadit určitě i tu diskuzi například na těch sociálních sítích a takovou jako společenskou komunikaci. No a vyvrcholí to teda tak, že je tam určitý tlak prostředí na změnu. To znamená jak na vyřešení toho daného skandálu, tak i na nějaká dlouhodobá řešení. No a ve finále teda v rámci následku dochází k odmítnutí a k nějakému institucionálnímu řešení, například i ve formě nějakých opatření daného klubu sportovního. No tak to je, jak řekl Petr z té teorie, v praxi to bohužel ne vždycky končí nějakými opatřeními a v praxi to někdy končí tím, že se to takzvaně zamázne. A že se o tom nemluví a tak to nějak jakoby utichne. A to by být nemělo a nemělo by to být zejména v té podobě toho sexuálního obtěžování a nebo vůbec tam, kde se člověk necítí být v pohodě. Už nám, ano, Míša, stává. Za normální okolností bych řekl nepřerušovat, pokračovat. Ano. Ale přece jenom nás drobně ten... Ano. Dívej. Ano, jako dívej, ale jo, dívej tu poslušnost. Jo. Která sem patří, ale do oblasti trenér, sportovec a sexualita ne, jo? Takže... Ne. Proto hledejme, respektujme, podporujme, předcházejme, dodržujme, řežme, přiznejme, chraňme, diskutujme a vysvětlujme. To je to naše desatero, které může být těm tisícerům podobám sexualitě a sportu spjatým. A vlastně to, co my jsme se tady snažili představit,
je uvědomění si, že sex je základní potřeba, patří do sportovního prostředí, že tam patří sexuální osvěta, nemůže to být tabu. A teď uspokojení lze odložit, o některých tématech se mluví, o jiných se mlčí, sexuální preference, otazník pro někoho, jak někom to vyvoláváš, odpor, hnus, jako do toho jsme se vůbec nepouštěli, erotické vztahy jako jo, v hranicích, a pak Peťo, ty tři, jako asi ty nejdůležitější věci, ty červené, kdybyste byl tak... Vzájemné sexuální chování nelze realizovat bez souhlasu obou zúčastněných, to bychom chtěli zdůraznit teda. K sexuálnímu vyjádření patří bezpečná hranice doteku a slov a celkově verbální a neverbální komunikace a respektování nesouhlasu je základem teda k předcházení toho sexuálního obtěžování a zneužívání. Psycholog sportu, na tyto oblasti doporučujeme opravdu supervizi, opravdu ten, kdo do toho se chce pustit, aby měl vyrovnán jako svůj vztah k sexualitě, věděl a znal svoje slabé místa. A jenom jedna věta teda ještě s dovolením k tomu výzkumu, který není pod žádným grantem, pod ničím, pan docent Svozil, magistr Kroll a já, jsme si řekli, že je fajn do toho fakt vstoupit v českém prostředí, čili je přístup k sexualitě ve sportu a školní tělesné výchově. Dotazník jsme vytvořili, je to záležitost, která běží asi 3/4 roku a děláme rozhovory s trenéry, se sportovci a možná budete i osloveni a budeme rádi, když budete s náma spolupracovat. A to je tak všechno a děkujeme za pozornost. Dano, Petře, děkuju moc. Já jsem si před tady tím, že budeme pokračovat v debatě, připravil asi 6 otázek. Všechny jsem v průběhu té přednášky škrtl, že mi přišly úplně mimo. Takže děkuju. Jenom si dovolím zareagovat, ty moje otázky mi přišlo. Dovolím si zareagovat na jednu věc, ty jsi tam zmínila právě tu bublinu té důvěry a jsem moc rád, že jsi to připomíná, protože já jsem to v té přednášce vynechal. Já jsem tam měl odkaz, že ta nejvážnější zranění právě vznikají uvnitř té bubliny té důvěry. Proto je tam ten obrovský důraz na tu důvěru, na ty hranice a na to. Tak jsem moc rád, že jsi tohle to připomněla. Možná, já tam nepochybuji, že to bude generovat spoustu dotazů, tak ať jenom udržíme tu strukturu, jestli je nějaký úplně jako žhavý dotaz, je žhavý dotaz přímo ze sálu, prosím, pojď zase k pultu. Uf. Dobrý den. Musím to trošku rozdýchat, protože mě bylo v průběhu té přednášky trošku jako zle. A musím to přiznat, potřeba bych se vrátit na slajdy, kde bylo těch 10 odrážek, někde asi 4., 5. slide, šlo by to? Můžu nějak? Ty máte na mysli ty projevy? Nepochopila jsem úplně... Jestli myslíte ty projevy? Ne, ještě víc dopředu, ale bylo asi 10 odrážek. A v jedné bylo tam řečeno, že... Ano, tohle. Aha. Ještě o stránku dopředu. Tak a teď pro mě ta úplně nejzásadnější otázka je ta trojka, že týká se dětí i dospělých, někdo neumí říct z různých důvodů ne. Co s tím? A to je pro mě zásadní otázka, protože ve chvíli, kdyby každý z nás, vy jste řekli, že kdo to neumí, tak se to neumí naučit, co kdyby se dokázali opustit tuhle myšlenku, že to není možné se to naučit, a všichni lidi by se to naučili být opřímní, otevření a dokázali říct ne od srdce a prostě když tak mohu razit facku nebo prostě kopnout nebo úplně cokoliv, prostě jenom by poslouchali to svoje a místo, aby přemýšleli v té hlavě, co by se stalo. Zmizelo by těle všech 10 bodů, kdyby jsme naučili lidi říkat ne. Míněno tím říct dnes z různých důvodů vlastně znamená, že my si nemůžeme dovolit představit, že ten člověk je úplně 100% připraven. My si musíme ponechat určitou míru i v sobě, i jako dospělí, i jako rodiče, i jako trenéři, jako tu možnost, že tam může nastoupit jako něco, co znamená ohrožení. Ale my proto potřebujeme udělat jako to maximum. A každý trenér, když se bavíme o trenérovi, který má před sebou svoje svěřence, on o nich asi moc dobře ví a tuší. No, jako já nechci říkat to normální trenér, no ale řeknu to. Jako normální trenér, jako zdravě uvažující, jako. Ten ví, že u tohoto člověka by možná hrozilo, že by mohl být velmi snadně dosažitelný. Jo? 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 Jo, jo. A velmi snadně by objal kohokoliv, kdo působí důvěřivě.
Já jenom chci říct, jaké je to riziko. A tenhle ten člověk může být tisíckrát naučen, tisíckrát vyškolen, jako v tom, a tisíckrát předvede, jak ne, ale pak se dostane, a já jsem o tom tady nemluvila, ale řeknu to. Sexuální energie je prostě něco, je tam chemie, je to základní potřeba, je tam to libido. A vy nevíte, kde a s kým a kde a jak se setká. A to, že jsou to děti a dospívající, jo, a o riziku jako toho přizpůsobení se syndromu, dětskému přizpůsobení se sexuálního zneužití a o tom, o předčasné sexualizaci jako dětí, o tom jsem tady nemluvila, jako to tady nepatří, jo. To není o strachu a o vystrašování. Není to, Míšo. Chceme si říct, že je o tom potřeba mluvit, ale chceme si taky říct jako o tom, jako jak se o tom můžeme bavit a jak si o tom i s těmi dětmi a kdo má povídat. Jestli ten trenér a má to být trenér, nebo tam má být. Včera se mluvilo, přizme někomu jakoby odborníky a někdo na to nemá. Někdo by měl i říct, hele ty brďo, jako já o tom nic nevím. A možná i trenér bude otevřený v tom, že řekne, helejte se, jako, jo, tady jsme měli přednášku o nějakým sexuálním riziku, jako já se toho nechci vůbec, jako jo. Ale říkám vám jako rodičům, že je to důležité o tom mluvit, jo. Co na to říkáte, přizvěme si trenér, čili, ale otevřít to, jo. Aby zrovna třeba vaše děcko se naučilo říct ne, jo, jako. Ten trenér nemusí se pasovat do roli, že to všechno bude takhle jako držet, ne, jako ne. Prostě ne. Jenom můžu k tomu, že mě tam, jako, já jsem taky reagoval, mám tady poznámku k tomu, co tam zaznělo, že se to jako nikdy nenaučí, ten člověk. Ne, ono to totiž vyznělo to jinak, než to bylo myšleno. To neznamená, že se o tom nemá mluvit a nemá se to dělat, ale že my musíme v té odpovědné roli jako mít v potaz, že někdo to skutečně neumí, nebude to umět a musíme s tím počítat. A ještě můžu jenom doplnit, jako tak asi jako, že my hodně jako s Peťou jsme takový viděl s tématem, jakože, aby to těm lidem došlo, protože když se o tom bude jenom mluvit, tak to není ono, to prostě jako je jiný typ přednášky. Ale vy toho člověka i naučíte třeba i v modelové situaci s určitými typy lidí, jakože on řekne, no to jo, a vy získáte jakoby bezpečí. A to je v pohodě, ten člověk ale ne vždycky, jo. Ne vždycky umí, Míšo, prosím, no tak Ježíš, jo. Ne vždycky umí, jo. Ne vždycky umí, jo. Jako on nechce, ale já ho prostě totálně vlastně tahnu a i v modelové situaci, no co to je, teď to je manipulace, tvrdá manipulace, jo. Proto jako navíc měl by to říct, líbilo ještě, ne, jako. No ale vypadá. Já jenom chci říct, jak vlastně s každým jiným, jakože v té oblasti sexuality je to něco jiného, než když jdu nakupovat, jo. Prostě tam je a i tam ten silný i vztah, jako jo. Ta hierarchie, trenér, jako sportovat. Stačí to takhle? Mně jako jenom jde o to, co jsem poukazala už na začátku, že když já to vyřeším, to, co já mám, když každý z nás si tady vyřeší tohle, takže nic zvenku nás prostě nemůže zranit. Protože prostě když to, si to připustí, když si to, ne. Když si to připustím. Ale vracíme se k tomu, co jsme si říkali včera, tam musíš dojít. A prostě no, nemůžeš předpokládat jako automaticky, nebo můžeš mít ten idealistický cíl, ale ty lidi kolem sebe takto v různém stupni, v různé úrovni zralosti a schopnosti toto udělat budeš mít vždycky. Já jako spíš chci říct to, že třeba ten trenér může být tím, kdo bude budovat tu otevřenost těch dětech a bude je to vlastně učit a nemusí to být sexualitě. Může to být no, úplně všechno. To samozřejmě. Jasně, ale ano, je to furt, je to ten zdravý růst a rozvoj, samozřejmě, ano, ale souhlasím s tím, co říká Dana, že ta sexualita je prostě jako nejžhavější, je nejhůř jako v mnohých případech jako kontrolovatelná a zvládnutelná. Nevíte, jak to bylo doma, nevíte, co to děcko má za sebou, nevíte, co mělo ze zkušenosti s jinýma dětskama, jako nebo s dospívajícíma, jaké mělo předtím zkušenosti, proč přešlo do tohoto oddílu, ale já to nechci brát, jako že to je rizikový, jenom na to chci upozornit, jenom že to prostě každý si potřebuje prožít, nebo měl by, jako posím, a že to prostředí toho trenérského, ten trenér, jako tamto dítě a ten člověk je strašně dlouho. A je tam ve velmi úzkých vztazích, ve velmi úzkých, ale o jeho sexualitě a o tom, jakou sexualitě, jako, jak jsem tady, jako to je tolik masek, jo, jako, vy nevíte, jako, jací, kdo jsou tady ti lidi a co a kde a jak dělají, v jakých situacích. A my to ani nechceme vědět, ani to nemáme právo vědět, ale musíme vědět, že něco platí, něco prostě v našem klubu, v našem oddíle platí a že se o tom musí mluvit. Si to můžu srovnat, tak to směřování jako je jasný, ten princip je jasný, je to úplně jednoduchý, ale ta cesta je velmi komplikovaná se k tomu dostat. A ta zodpovědnost je na těch, kdo mají tu moc, to jsou ti trenéři tady v tomto.
A můžu ještě jenom zpochybnění jedno, zpochybním to, že i když si člověk myslí, že to pevně drží v rukou, že to není jako v oblasti sexuality, průši, to nemůže být jako úplně nikdy úplně pravda, jo. Jo, že prostě, si myslíš, že to máš pod kontrolou, tak ztrácíš ostražitost, jasně. Opravdu je to jako téma, který je velmi náročný. Byla Hanka přihlášená a prosím potom, jsem předpokládal, že bouřlivá diskuze, Hanko. Já bych ještě reagovala na tuhle připomínku, že vlastně jeden aspekt ještě vidím v tom, že třeba ta mladá sportovkyně nebo ten mladý sportovec vlastně vůbec nemusí mít jasno, jestli ano nebo ne, může tam být nějaká ambivalence. Jo, teď to je docela pohledný ten trenér a vlastně celkem sexy a tak dál, jo, takže už tady ta věc, jakoby učit ty sportovce si se sami sebe zeptat, rozklíčovat si, jako jestli ano nebo ne. A druhá věc, to zneužití té vlastně moci nebo té autority, může tam hrát velmi důležitou roli poslušnost k autoritě. Kdyby mě to řekl kdokoliv jiný, tak v životě o tom neuvažuju, no tak ten by mě nepřekecal. Ale protože to je trenér a já jsem poslušná svěřenkyně, tak vlastně se možná nechám překecat. Jo? Takže tady tohle ještě důležitý aspekt jakoby zneužití ty pozice, ty autority. No? Jo, já jenom ještě, jenom doplním, ani zareaguju na tebe. A je to normální a je to v pořádku, že se svěřenkyně zamilovávají do trenéru, ale trenér to musí držet. Jo? Tam je opravdu odpověď, to je nepřekročitelná hranice. Jako, a on musí umět pracovat a tady si dovolím říct, to musí, jako s tím, že jemu to dělá dobře, pokud mu to bude dělat, ale jo, tak jako dobře. Tak ať si teda jako tenhle ten problém někde třeba vyřešit na supervizi, to neznamená, že musí opustit ten, ale je tam prostě něco, co může velmi rizikově vstoupit právě do toho, co ty říkáš, do života té sportovkyně, která je v nějakém tom sexuálním vývoji. Takže to je jenom to doplnění. A náhradní, a ještě promiň, ano. Promiň, vím, Míšo. Ještě to, co jsme neříkali, že spoustu, já řeknu to pojem, deprivovaných jako sportovkyň, tam vidí náhradní postavu v tom dospělém, anebo v té dospělé osobě, trenérky. To není ani o tom trenéru a často to není ani o té sexualitě. Tak jo, a to je prostě, ale najednou tam prostě vznikne velmi silný vztah, který vlastně té dané situaci pak vypadá zvláštně, ale je tam jakoby to náhradní rodičovské a ten trenér by neměl zastupovat toho rodiče, který neuspokojuje ty potřeby, ale je to složitý, úplně jednoduchý. Děkuju Ivče, nepustím teď prosím žádné další dotazy. Abychom tu diskuzi trochu vychladili, poprosím paní docentku a poprosím Petra, aby se posadili. No. A požádám naše hosty do moderované diskuze, požádám paní inženýrku Alici Roubalovou a paní magistru Ilonu Burgrovou. Pojďte prosím za náma, už je to tady takový teď jako dynamika polevila. Děkuji, Ilono. Tak, protože je nás víc jako křesel, tak já si s dovolením odběhnu tady pro židli. Jak jsem teda říkal, ty připravené otázky, já je vlastně jako stahuju. A možná poprosím, začnu Ilonou, Ilčo, že to znáš jako z různých kontextů, teď slyšela jako přednášku, je něco, co tě vyloženě tak jako zněla pocit, že bys zareagovala. Jo, i režie mi říká, že jsem, cidíš že si držím příliš, jako příliš velkou. Zdá se, že mě ta sexualita lehce vyděsila, že jsem si posunul hranici. Že tady sedíš ty, Petře, se posunu blíž. Bylo něco, co v tobě vyloženě, že jsi o tom tématu přemýšlela a že to v tobě zarezonovalo teď? Jedna věc, o které jako přemýšlím už od té doby, co jsem jako vlastně skončila s tím sportem a trošičku člověk dostává odstup, je ta moc těch trenérů. Moc, kterou si nečasto uvědomují, a to ať se bavíme takhle o té sexualitě, o motivaci, o čemkoliv jiném. A teďka naposledy jste zmínila nějaká vlastně ta zástupná role těch rodičů, zvlášť u dětí nebo u svěřenců, kteří prostě ten vzor doma nemají nebo mají ho nějak pokřivený. Takže myslím si, že důležitým vlastně krokem pro změnění té situace je
je to, aby si ty trenéři uvědomili, že jsou opravdu velmi důležitým článkem v životě těch svých svěřenců a jak moc, jakou moc oni opravdu mají. Ale vracím se k jedné té otázce, kterou jsem si možná jako škrtl. Nevím, jestli se mi to podaří sformulovat dobře, ale já si myslím, že oni si to jako uvědomují. A že naopak, jako, že tam může být jako ten motiv, jeden z těch motivů, to může být jako vstupu do jakékoliv mocenské role i do té trenérské. A já jsem tady měl fakt jako předtím napsanou otázku, jestli je to teda fakt jako o nás, že pořád jsou tam dominantně chlapi v těch trenérských jako rolích, jestli jako máme fakt jako problémy my jako chlapi v těch rolích, že prostě to hřiště je nějak jako nalajnovaný jako jinak, že to, je, jako, že to překračuje nebo umožňuje překračovat ty hranice. A jestli je čas minimálně teda o tom mluvit, nebo některé věci jako přelajnovat. Za mě byl zmíněn taky kodex, jestli má smysl vůbec jako nějaký kodex vytvářet. Některé sporty ty kodexy mají, ale jsou udělány tak, že vlastně pokud dostáváte licenci, tak automaticky se bere, že jste si ten kodex přečetl, seznámil jste se s ním a tak to prostě je. Takže jak to jako měnit? Já to neberu, že to je, zatím je to tak, že v těch rolích možná je víc trenérů než trenérek, ale to samozřejmě každopádně, jo, to není problém jako tady u toho úplně genderu nebo jako muži, ženy, to je prostě nějaký obecné téma. Takže je to zacházení s tou mocí. Ano, no, já to pořád tak vnímám. Dám slovo jeho Daně, a ještě vím, že ty máš tu zkušenost jako z různých rolí a z různých kultur v tom sportu. Je vůbec jako reálný v tom prostředí vlastně tu jako moc toho trenéra jako limitovat nebo omezovat? Je to jiný v těch kulturách třeba, kterým asi jakoby prošla v tom sportu? Mně se zdá, nebo z mé vlastní zkušenosti, nemůžu opravdu mluvit o někom jiném, ale mně se zdá, že ať už to bylo v Americe nebo ve Francii, tak ti trenéři byli více otevření, komunikovali s námi třeba jen o tom našem sportu, ale komunikovali o tom, jak se cítíme, kde třeba nám vytvářejí dobré příležitosti pro naši realizaci, jak se nám trénuje. O tom všem oni s náma komunikovali a přišlo mi, že vlastně se najednou ta moje představa z Čech, kdy prostě tady je trenér, tady je svěřenec a já prostě na něho koukám jako na Pána Boha, tak se najednou, pardon, trošičku vlastně jako se ke mně přibližoval, najednou se mnou komunikoval, chtěl mě slyšet, co si o tom myslím já. Takže jsi tam jako necítila jako stroj sportovec, ale jako člověk. Ale jako člověk, o který ten trenér jako má zájem ho rozvíjet. A nemuseli jsme vůbec dojít jakoby k nějakému rozvoji mimo ten sport, ale i to, že vlastně jako komunikoval. A bylo vlastně na nás, kde si určíme ty hranice, o čem chceme mluvit a kam se pustíme. Měla spod, že se to respektuje. Ano. Já jsem, nevím, jestli jsem dobře pochopila tvou otázku, Míšo, ale to, co to ve mně vyvolalo k odpovědi i k tomu, jak máme vlastně ty dílčí záznamy a závěry z toho výzkumu. Muži trenéři jsou u nás vnímány i těmi sportovcemi, i s těmi sportovkyněmi, i pohledem žen trenérek jako muži trenéři, že mají jiné postavení než ženy trenérky. A ten moment toho mužství, a teď opravdu nechceme jít do žádného jako genderového, tak se i u nich předpokládá určitá jako něco, co patří k mužskému trenérskému stereotypu. Jo? A o tom my jsme tady ani nemluvili, to taky patří jako do té sexuality, anebo tedy do toho sportovního tréninku. Tak to je to, co ti říkám na to, jak jsem porozuměla tvému dotazu. A ještě to, co vlastně tady teď jste měli tu diskuzi v té otevřenosti, tak zase to říkám z těch dílčích závěrů, že vlastně jinou roli jakoby má kondiční trenér u nás, anebo ten, kdo je v tom dalším realizačním týmu, a to jsou ti fyzioterapeuté, kteří, jak byste říkal, že to měla v tom zahraničí, jako, že tam byla ta otevřenost jako toho trenéra, že se sami bavili jako tak, že to nebyl nějaký sportovec stroj, takže tady jak kdyby tu roli splňovali ti další členové
toho realizačního týmu, anebo ne ten hlavní trenér, eventuálně ten asistent trenéra. Souhlasím, že to tak je, ale řekl bych, že to vlastně otázka, jestli je to z principu úplně dobře, nebo jestli se to vylučuje tady s tou pozicí. Myslím si, že úplně jako nevylučuje. Takže děkuju. Alice, vy máte vlastně tu osobní zkušenost s tím, že když k takovému problému někde uvnitř nějaké komunity, sportu, oddílu jako dojde, jak vlastně jako je komplikovaný nebo nejednoduchý to jako otevřít. A vlastně dojít k tomu, co říkala i jako Dana, když jsme mali ten nápis, ten skandál, že to jako, aby to, jaký je ten tlak na to, aby to skončilo někde jako dostat se. Tak je to strašně složité, samozřejmě. A ten, ano. Možná je to i individuální, ano, ale v každém případě ten tlak na to, aby se to takzvaně zametlo, je obrovský, si myslím, že my v naší zemi jsme ještě nedošli tak daleko, jako třeba v té citované Francii nebo v těch jiných státech. Myslím si, že ten tlak na to, aby se vlastně o tom moc nemluvilo, je stále ještě obrovský, ano. A mě, protože jste byla jakoby uvnitř z vašeho pohledu, my si vlastně tykáme, že jo? Já jsem to nechtěla připomínat. Od včerejška, od večera. Já potom stresuji, proto já nemůžu sformulovat tu otázku, protože s kým si tykám a tykám. Ty jsi tomu rozuměla jakoby těm motivacím, které, nebo jako co je to, co uvnitř toho sportovního prostředí brání tomu otevření, přiznání a případně nějaké reakci. O čem to je? Je to o tom, že a vracím se k té otázce, že my chlapi to nechápeme. Je to o tom, že se něčeho bojíme, je to o tom, že o čem to podle tebe bylo? Mm-hmm. Ono je dobré se podívat na to jako ze všech stran těch zúčastněných, protože do toho vstupuje třeba nějaká ta mladinká sportovkyně, pak do toho vstupuje trenér a pak do toho vlastně vstupují i funkcionáři, ve kterých si myslím, že je taky obrovská moc pro to, aby ten vývoj událostí ovlivnili. A když se na to podíváte z toho pohledu té mladinké sportovkyně, tak vlastně kde je ta hranice, zaprvé souhlasím s tím, že v tomto věku jako prostě neřeknete ne. Zvlášť čím výš je to úroveň, tím hůře se to říká. Takže když jste v situaci, kdy je to reprezentační trenér, to děvče prostě trénovalo 5 let na to, aby se dostal, teď se konečně dostane do té reprezentace vytoužené, o čem snilo celé to dětství. A teď tam přijde ten trenér a teď po nich má nějaké požadavky. Jak ona má rozlišit, jestli toto je ještě únosné, jestli to teda patří do toho prostředí nebo nepatří? Kde je ta hranice? A ono, někdy je to takové pomalu se vkrádající, jo? Že on se jich dotkne, že jo? Pak jednou nápadně plácne přes zadek a teď i ten trenér, který si moc dobře třeba i je vědom toho jednání, tak vlastně posouvá ty hranice. A teď je otázka, jestli se to vůbec někdy někde zastaví. A druhý pohled z toho pohledu trenéra třeba je, že on může být nějakým způsobem v tomto směru postižen. To znamená, že prostě to jeho nutkání se té dívky dotknout je tak silné, že on v tu chvíli prostě si myslí, že je to normální, nebo mu to připadá normální. A tím, že vlastně oni jsou jenom sami, to děvče a ten trenér, není tam žádný svědek, nic, tak vlastně on si to vůbec ani nemusí uvědomovat. On v podstatě z toho svého pohledu potom tak touží, že vlastně i ten dotyk ho třeba uspokojí a vůbec to neřeší, nebere to jako problém. Tak si to legitimizuje a vlastně ano, přesně je to tak, vlastně přesně tak. A pak ten třetí pohled je ten pohled z vlastně těch funkcionářů, kteří zase mají moc nad tím trenérem a buď ho můžou odvolat, nebo ho nemůžou. A tam je to taky strašně těžké, protože vlastně oni to mají všechno zprostředkovaně. Na jedné straně stojí trenér, který tvrdí, já jsem se té slečny v životě nedotkl. Na druhé je plačící dívka, která popisuje ty hrůzostrašné zážitky, které má a který se s ní pak nesou celý život. A teď vlastně ten funkcionář je jakési roli soudce a teď musí rozhodnout, kde je pravda. A to si myslím, že je taky strašně těžké. Takže a je jako neumím na to říct, jak správně postupat, na to jsou jiní odborníci, ale tam to právě inklinuje k tomu, že nejpohodlnější cesta je to prostě zamést ze stolu. Je to tvrzení proti tvrzení. Já když tady to začnu řešit, poškodím toho trenéra, co když je nevinen. Já nejsem žádná policie, já nejsem žádný vyšetřovatel, to není moje úloha. A smete se to a jede se dál. Takže to je můj pohled. Děkuju za to, protože já jsem si taky nemyslel, že je nějaký úplně jako jednoznačný. Hmm.
Ilčo, protože nepochybně se to jako debatuje na různých fórech, existují různé kodexy nebo doporučení. Je jako někde v zahraničí nějaký jako mechanismus, manuál, doporučení, které by jako mohly ty svazy třeba přijmout a jako tohle to si nastavit? Určitě jsou země a organizace, které vlastně tomuhle tématu se věnují velmi. A jedno, co bych zmínila, je také Norsko, kde jsou samozřejmě úplně někde jinde a je to i nastavením celé společnosti. Nemůžeme očekávat, že naše společnost okamžitě převezme nějaké věci, na které prostě není připravena. To nám nebude fungovat. Nicméně inspirace tady určitě je a mně se tam velmi líbí jako nulová tolerance. Ono to zní jako velmi tvrdě. Ale třeba v případě těch vztahů trenéra se svěřenkyněmi nebo trenérky se svěřenci, tak tam prostě je povinnost, ano, můžeme cítit tu sexualitu, může to tam všechno být, ale pokud to tak je, tak to dejte otevřeně vědět nahoře nadřízenému a pokud to tak bude a ten vztah bude dál pokračovat, tak je to všechno v pořádku, jsou to dva lidi, kteří se prostě nějakým způsobem mají rádi a rozvíjí ten vztah. Ale pokud se tohle bude opakovat několikrát, nebo dokonce se přijde na to, že ten trenér má vztahy, které si nenahlásí s několika svěřenci a tak podobně, tak prostě potom už si myslím, že je to jasná stopka a tohle by se dít nemělo. Takže pokud ty trenéři to mají a cítí to tak, tak si myslím, že by bylo fajn, aby prostě to nahlásili de facto. Řekli otevřeně. Komu to hlásí? Tam to hlásí vlastně svým jako nadřízeným. Takže manažerovi, jako přesně tak, přijde a řekne, hele, už jako tady si myslím, že prostě mám zájem tady jako vytvořit nějaký vztah tady s tou svěřenkyní a jenom ti to dávám. Hlásím. To taky, ať je to transparentní. Jo, přesně tak. A teď, možná pardon, je to těžký. Dám slovo na ně. A teď mi řekni, protože si tím sportovním prostředím jako prošla, znáš tu kulturu z hlediska vyjadřování, navazování vztahu, který to je, když jakoby popíšeš tento mechanismus a podíváš se na realitu v tom sportovním prostředí, jak velký jako rozpor mezi tady těma to dvěma pohledama je? Bude to velký, protože jak už Dana tady jako mluvila o tom, každý ten klub má úplně jinou dynamiku a někdo jako přijde a řekne, ty tady, jo, už delší dobu a budou se bavit jako tady v té rovině. A někdo přijde a prostě jenom to tak jako řekne nenápadně, tady moje taneční partnerka, jsme se opravdu jako zblížili a myslím si, že prostě takhle nám to tady jako funguje a chtěli bychom to nějak udržet. OK, dobrý, protože samozřejmě ty vztahy nejsou jenom trenér, ale jsou i mezi těmi sportovci, ale to se ne vždycky. Tam motenská rovina mi nepřijde, ano, to je jako ano, ten rizikový ano, faktor ano. Tak výrazný. Pardon, Dani. Já jenom, že jsem tam zaslechla něco k dokumentům a k tomu, co lze vlastně převzít ze zahraničí do našeho českého prostředí. To je tak strašně důležitá poznámka, kterou já podepisuju všema deseti, jak se říká, nelze převzít to, co platí ve Finsku, ale lze se fakt mohutně inspirovat. A proto jsem se ptala na ten rozpor Já právě jenom chci říct, že etický kodex jako k sexualitě a vztahům jako v oddílech si nemyslím, že by existoval, ale byl by dobrý jako nazvat to etický kodex, otazník, jak to nazvat, ale upravit jako nějaké přístupy k sexualitě a vztahům v daném prostředí, v oddíle, klubu nebo ve svazu, to už záleží na tom, jak to kdo potřebuje, si myslím, že by bylo fajn. A že jakmile se v Česku někdy řekne, anebo je to o mě, povinnost, jo, že jdou ti lidi jakoby do nějakého vzdoru, že v zahraničí jako to mají jakoby odpovědnost. Že to je vlastně odpovědnost toho trenéra a je to odpovědnost i toho sportovce a že každý z těch nebo odpovědnost i toho členu těch realizačních týmů, co kdo nese za míru odpovědnosti ve svém projevu chování a oznamování a komu. A že to tam je zcela jasně popsáno s tím, že když ten člověk do tohoto prostředí uzavřeného, bublinového, důvěrného vstupuje, tak on ví, že když vlastně ho potká nějaký takový, teď to dám úplně jako
případ, tak co má dělat, že je to pro něho i návod a je to vlastně taková ta sebekorekce a je to to bezpečné prostředí. A to, z čeho my jsme vycházeli s panem magistrem Krolem i tady, že tady i v Česku my máme takový dokument, který možná zapadl, a to je, myslím, že to vydal olympijský výbor jako nějaká ta prevence sexuálního obtěžování ve sportu. To přímo komise různých přírodních postí. A je to teda dokument to paní starý asi sedm. Ne, tak to ještě předchází. Sedm, prostě starý, ale je to inspirace z Nizozemska. Jo, jako no, je starý, 12, no. Zapadlý, nepěkný, ale je tam, ale pěkný. Ale dá se, ale vůbec jako, že se, je fajn, že víme, že někde něco je, a teď jak to vlastně za těch XX let se posunula, ale ta sexualita a vlastně i to ohrožení toho trenéra, jak bylo zmiňováno to HIMTU, jo, my jsme se ještě tady vůbec nedostali jako do toho, jakým způsobem se nám to projeví, jako když bude někdo neprávem obviněn, jako neprávem obviněn, protože proto jsme říkali, jako ať si každý, komu to jako nevyhovuje toto téma, jako ať se odpojí nebo si dá klapky, protože my ani nechceme zraňovat, takže vím, i ten trenér může být obviněn. Mně se to jako líbilo, to nastavení toho bezpečného prostředí, ale pokud se bavíme o kultivaci toho sportovního prostředí, kde ti lidi jako jsou, tak já si úplně jako nejsem jistý, jestli třeba tuto hranici tam jako můžeš jako nastavit. Nastavuju pro ty lidi, kteří jsou připojeni tady a teď. A, myslel jsem to jako jinak. Myslel jsem to, já jsem to lehce naznačoval i v té své přednášce. Jako do jaké míry jako v tématech, které jsou jako bytostně důležité pro to fungování v tom prostředí, jako musíme takto citlivě respektovat tu hranici, nebo máme nastavit, že pokud v tom prostředí chceš fungovat, tak prostě musíš jako tady tohleto sníst, jako tuto konfrontaci s tím tématem. Jo, já ti rozumím, Míšo, na druhé straně si myslím, že člověk neví, když si otevře tady tuhle přednášku a debatu dvouhodinovou v oblasti sexuality, kam může dojít, jako zajet nechtěně, proto jsme to řekli jako na začátku, že o těch jiných tématech si to člověk ohlídá, ale tady nevíš. Jo? Takže proto jsem to řekla. Jo? Beru zpět. Petře? Mě k tomu ještě napadá. Já jsem měl výčitku svědomí, že jsem ho ještě neoslovil. Mě ještě napadá k tomu, k té aplikaci toho etického kodexu, že si myslím, že je strašně důležité, jak to přijmou potom ti trenéři a celkově to prostředí. Proto jsem se ptal na ten rozpor. No. A jestli to cítí potom i ti svěřenci, jestli je ten etický kodex jenom něco, co jim představí ti trenéři a jako je jedno, jestli to budeme dodržovat nebo ne, anebo jestli to přijmou opravdu za své a budou to tak prezentovat a čím je větší ten rozpor, tím bude formálnější akceptace toho parametru, který je nastavený. Mohla bych jenom říct, že je běžné v zahraničí, že si ten etický kodex, aby nebyl takzvaně mrtvý, tvoří ti, co jsou, protože jinak je to k ničemu, jo. Jako nechci to zlehčovat, ale dovedu si představit, jak by takový etický kodex vypadal možná, kdyby si úplně tvořili. Ale s vedením i těch, kteří tomu rozumí zvenku. Princip je úplně jasný a myslím si, že to je přesně ta cesta k tomu, jak ten odpor k tomu fakt jako minimalizovat a vtáhnout ty lidi do toho, aby to nebylo proti ním, ale o nich tady to nastavit. Děkuju moc, protože už předtím jako cukali ruce na všech stranách. Dušane, pojď za nama tady. Zase jenom připomínám, že Dušan v tom Norsku trénoval strašně dlouho. Tady mám tři takové body těch zkušeností z toho Norska. Nejdřív falešné obvinění. Byl jsem svědkem toho, kdy dvě studentky na sportovním gymnáziu se natočili sami ve sprše a udali trenéra, kterému totálně zničili život. Měl jít zrovna trénovat Řecko před olympiádou v Aténách, házenkářský trenér vrcholový a úplně ho totálně zničili. Takže i tohle musíme mít na paměti, že ne vždy se všechno zakládá na pravdě a tohle bylo velmi, a bylo to propírané médiama v Norsku velmi dlouho. Mimochodem, jako uzavřelo se to jako falešné obvinění? Ano, uzavřelo se to jako falešné obvinění. Trvalo to asi 2 roky, ale ten trenér je vymazán z mapy. A už mu to nikdo nevrátí, ten kredit, který měl předtím. Jo. A to je jedna věc. Druhá věc, doteky. Já mám svou vlastní zkušenost. Když jsem v roce 1998 přišel do Norska, můj první manšaft jsem vedl v 99. Byl to holky, teda věku 17 až 23.
a při mojem prvním kaučování zápasu při timingu jsem si dal time a tak jsem ty holky obejmul a jste neviděli, co se na té tribuně dělo. Já novej z východu, že my, nás berou jako Rusáky, jako jsme východňáři, tak tam ti rodiče vyletěli a co si to dovoluješ, ty východňáři na ně šahat a tak dále. Takže v tu chvíli, a to byl můj první kauč, zápas vůbec v životě. Takže jsem šel úplně do nějakého toho a pak jsem teda se musel smířit a projet si kodex norského olympijského výboru a všechny tyhle věci a nějak se srovnat s mentalitou Noru. A pardon, se nám vydrželi, a pardon, Dušané, a norský trenér si toto může dovolit? Nemůže. Nemůže. Není to jenom to, že jsi byl východňár, ale že to je standard toho prostě. Ty nárážky jsem tady slyšel, s kam pocházím, ale je to prostě standard norský kodex. A to poslední je, oni mají takzvané, já na to navážu, oni mají policejní atest, totiž všichni, který vznikl z olympijského norského výboru, vymysleli nějaký etický kodex, nechali si to schválit policejní prezidiem a každý trenér v Norsku, který jde do klubu, do jakéhokoliv, ve všech sportech, musí podepsat a odevzdat do klubu policejní atest, kterým stvrzuje tento etický kodex a v případě, že už tam někdo nějaký škadavu má, tak samozřejmě to zaměstnání nedostane. Takže tyhle věci jsou tam jasně dané a nevím, jestli se mám spouštět do mostecké příhody, asi nemusím. Já jsem byl ten, který jsem trénoval a měl jsem vztah s hráčkou. Zamiloval jsem se do hráčky, byl jsem rozvedený. Při první příležitosti jsem to naznámil vedení, jak tady bylo řečeno. Vydržel to 2,5 roku a pak to vedení stejně nevydrželo. A dostal jsem jazv kvůli tomuto, k tomuto příběhu. Ten vztah samozřejmě se pak ukončil, ale byl to vztah, nebyla to... Takže ty máš zkušenost s tím, že když byl v tomto otevřený, že se ti to vracelo neustále, jako neustále zpátky, že to je taky o té, to, co tady bylo řečeno, že to je o té kultuře nastavení toho prostředí. Mohl bych říct desítky, možná stovky příběhů ze zahraničí, kde to normálně funguje, ta společnost akceptuje, ale v našich zeměpisných šířkách to bohužel není možný, bych řekl skoro. A poslední takový impuls je svěřenci a svěřenkyně, ne jako trenér vztah, ale svěřenci mezi sebou, což je další věc, kdy skoro v každém týmu, v tom očičím, který jsem trénoval, a dokonce i v Čechách, vždycky nějaký vztah dvou hráček nebo dvou hráčů byl. Co se úplně taky o tom nemluví, ale vždycky to bylo většinou to bylo vždycky veřejné, nebo že to bylo oficiální. Že v tom týmu se o tom vědělo. Ano, že v tom týmu se o tom vědělo, ale měl jsem jeden tým kluků, kde jsem pochopil, že je něco skrytého. A tak jak tam bylo od toho Patrika Vědy napsané, že kdo je přizná, že je gay, tak končí, tak to ani ten norský systém nedává. Prostě ten kluk byl úplně zničen. V házenkářském prostředí dokonce potom vznikl tým Rabalder v Oslu, který hraje druhou nejvyšší soutěž a jsou to sami gayové kluci a hrajou dobře. Takže tohle, protože zjistili, že prostě v té komunitě, v těch týmech mužského polo i prostředí je fakt tvrdší a tam to prostě nedáme. Tak jen taková impulzi a poznatky z toho, co já jsem v životě zažil, na tom se beru. Díky moc, Dušan. Dani? No, já jenom k tomu falešnému obvinění, že proto vznikla ta aktivita HIMTU, jo? Což je vlastně jako proti tomu mýtu, že, ale my to nemáme v oblasti sportu vůbec nějak podchyceny a já si opravdu myslím, že kdyby ty hranice byly stanoveny, nebo kdyby se o tom víc mluvilo, i s tím, jaké dopady to může mít, že to pomůže. Jo. Takže moc děkuju za to otevřené sdělení, jako ve všech těch čtyřech oblastech, co jste jako řekl. Děkuju. Já taky moc děkuju. A tady je i to podstatný, tak jak to říkala vlastně ta Alice, jo, že ta potom ve chvíli tam nejsou nastaveny nějaký ty pravidla, tak se rozehraje vlastně ta hra na jedné straně toho falešného obvinění a na druhé straně toho zneužívání a je to zraňující dvojnásobně na všechny strany. A znova se vracím k tomu, co jste říkali, že pokud to prostředí se nebude aktivně podílet na nastavení toho etického kodexu, tak přesně tento jakoby případ bude nastávat s výrazně větší pravděpodobností. Toto je podstatný a zásadní. Děkuju. A Pavle, máme třetí... Máme tady spoustu takových těch impulzů. Tak vyber nějaký... Vyberu jeden impuls. Jak říká paní docentka, který se ti líbí. Dobře.
Tak to bych nespojoval úplně. Palik Tomáš píše, trošku kacířství a provokace. Není dnešní doba i trošku pokroucená? Dnešní starší žáci, 13 až 15 let, skončí trénink a utíkají pryč bez sprchy, spocení a smradlaví. Já, když jsem byl v tom věku, rané devadesátky, tak nás trenér nahnal po tréninku do sprchy a kontroloval nás, jestli jsme osprchovaní. Prostě nás učil základním hygienickým návykům. Obávám se, že dnes je toto nepředstavitelné a trenér se pohybuje na šikmé ploše, ačkoliv jeho úmysl je křišťálově čistý. Zdravím Tomáše. Taky z házenkářského prostředí. Už jsem viděl, že to zarezonovalo. Já teda jenom řeknu jakoby svou zkušenost s podstatně staršími studenty Fakulty tělesné kultury, kteří, tak jak máme jako nějaké situace právě, jakoby, které se týkají jako hranic osobní intimity a nahoty, tak vnímáme velmi výrazný posun u této generace, něco, co my jsme považovali za běžné zacházení s tělem, tak oni mají velmi intenzivně spojený se studem a sexualitou. Takže jako myslím si, že to generačně došlo jako někam. Neříkám, že to je dobře nebo špatně, ale že to vnímáme i tady jako na tom našem prostředí. A teď možná Ilona nebo Dana. Já bych, jestli můžu, jo, protože tohle je něco, s čím jsem vlastně přišla do střetu v Americe. Já hnedka, všichni tady budou zase OK, Amerika, tam je to úplně něco jiného. Je to jedno, já jsem přišla a vlastně najednou oddělené sprchy. Každá ta holka si vlezla do sprchy, tam se vyslíkla, dala si to takhle vedle. Já se na to pokoukala, říkala jsem, co to je, byli jsme naštěstí tam asi 3-4 Evropanky, takže... Východňárky. No, východňárky, takže my jsme si jeli svůj systém, že prostě jako vysvíce u té své kabinky a naběhli jsme do těch sprch. A přesně jako tohle pro mě potom bylo velmi důležité si uvědomit, oni prostě mají to vnímání, toho studu, té sexuality někde jinde. A jako je to v pořádku a když se nevysprchovali, tak to jako nebylo z toho důvodu, že by byly špindíry a že bych je ve 13 nebo v 18. Přesně tak měla, jako nevěděli, že když se neumojou, tak že se tam začnou množit bakterie a tak podobně. To přece věděli, ale pro ně v tu chvíli bylo důležitější mnohem jako něco jiného, když jsme přijeli někam, kde prostě byly otevřené sprchy. Takže oni prostě počkali půl hodiny, 3/4 hodiny, než se dostali na ten hotel a tam to všechno jako proběhlo jako u normálních lidí, ale učit 13-letý svěřence, svěřenkyně, ne, že se mají sprchovat. Myslím, že ten dotaz byl možná trošku, já to ještě posun směřovaný jako jinak. Jestli ten posun v té hranice té intimity vlastně jako, a já vím, že to je individuální a že to máme jako respektovat, ale i možná vám předsudek, i ve mně to připadá, že to je možná do budoucna jako ohrožující pro ty lidi, že pokud jako já mám jako nějak jako u těch tělocvikářů obzvlášť, jo, kteří mají pracovat se svým tělem a mají pracovat s tělem ostatních, tak by se svým tělem měli být srovnaní a měli by ho jakoby přijímat v tom ideálně. A teď nevím, kde je ta hranice toho, nemáme je učit hygienu, to já si jako nemyslím, že máme jako tu intimitu trochu v tom sportu jako posouvat, anebo jestli to fakt máme jako respektovat. Můžu jenom, Míšo, zareagovat? Že vlastně, co v nás v každém vyvolal ten dotaz, který se týká nahoty, viděl v tom každej nahotu, nebo v tom někdo viděl hygienu, nebo v tom někdo viděl jako svou zkušenost, že i to, jak vnímáme vlastně to, co nemůžeme ověřit dalším jakoby citlivým dotazem, nebo to, jak to ten druhý myslí v té písemné formě, my si z toho něco vememe. Takže jako já jsem na to zareagovala jako svým uvažováním tak, že vlastně v podtextu toho dotazu je, že kdyby tam ten trenér vešel, že to nebude míněno jako o té hygieně, ale já už jsem si v tom zase viděla, v té své fantazii, že ho někdo toho trenéra obviní, že okukuje 13-lety sportovce, kteří jsou tam nahý a kteří v tomto věku mají mít svůj prostor jako a vůbec tam na ně nemá nikdo co hledět. Myslím, že v tom jo. Se naprosto všichni takže jako jenom, zhodneme. Jo, takže to jenom chci jako říct, jak i nazíráme a pak ještě promiň, jenom bych si zase dodala tu věc, zase řeknu z toho našeho českého výzkumu, jak ty naše české sportovkyně jsou ve vztahu nejenom k tomu zahraničí, ale ve vztahu i k těm nesportovkyním, jako, ale
posunuty v tom, jak oni jsou vlastně otevření. Jasně. Jak jim nevadí jako jít někde jako do sprchy jako a společně a být tam a jako nahy jako, jo, jako a bavit se tam i v tom jazyku, který tady v té diskusi nebudu tedy používat, jo, jestli kozy nebo jo, jako, a je to pro ně něco, co je, co je přirozené, ale co by to okolí silně pobouřilo a vlastně změnilo i pohled na ně, jako na co to jsou za lidi, jako, a nebyly vnímány jako sportovkyně, ale jak ta společnost opravdu tvrdě tlačí na to, co se má a co se nemá. Jo? Takže co se má a nebo nemá tam jako na základě tohoto dotazu. Souhlasím, jo? Ale tady tento jev teda ještě jednou, jo? Jako, když se tomu vrátím, který je popisován. To, co říkáš, je posunutá hranice intimity proti běžné populaci, kterou těch sportovců nebo tělocvikářů dlouhodobě vnímáme, že prostě jako existuje. Toto je ale jakoby posunutá hranice proti standardu naší generace. Někam jako do výrazně jako větší intimity. A teď co, a otázka pořád jako je, co s tím? Máme to jako respektovat? Nebo má to prostředí působit jako tak, aby nepřímo se s tím jako pracovalo? Já to nevím, já se nemůžeš ptám. Nerespektovat to, co je tady v šíleném tlaku, jako na to, co se takzvaně má a jde ze zahraničí. A přitom máš vývojovou fázi, že stud jako ke svému tělu prožívá každý dítě, které má 8 až 9 let, nezáleží na tom, jestli je samozřejmě v prostředí, kde ta rodina jako chodí obnažená nebo ne. Čili jakou kulturu, jako z hlediska přístupu k nahotě a k tomu, co se má, nemá, může, nemůže, mělo by, nemělo by. Jo? Jako, to si opravdu musí říct podle mě jako ti, kteří v tom prostředí jsou, že je to že pro nás tady v tomhle tom je to normální, ale jinde to jakoby běžné a normální není, ale musí se o tom jako takhle mluvit, čili aby tam člověk jasně nebyl konfrontovaný jasně s tím, že to vlastně to, co je pro mě normální, je normální všude. A začíná to v rodinách a začíná to i v těch klubech, jo? Čili i v jiném klubu přejdu někam jinam, vím, končím, jako existuje tato chování trenéra a to tam prostě jako patří, ale nebere se to jako standard. Jo? Takže já s tím, pardon, já s tím souhlasím, možná to, co mě na tom znejisťuje nebo vyvolává otázky k té zranitelnosti, jestli pokud akceptujeme tady tu variantu, která tam byla jako zmíněna, jestli jako ještě výrazně nesexualizujeme spoustu jako dalšího chování, jestli jako ten prostor toho těch potenciálních střetů, těch hranice tím jako výrazně nezvětšuje. Sexualizovat to budeš v momentě, když do toho ten sex budeš dávat, budeš se od toho nějak trbářit a budeš do toho něco dát. A nebo to sdělíš jako určitou podobu, co patří k sexu, ale v tomto případě to neznamená jako sexualitu, ale oblast, kde se týká hygieny a hygiena a tělo a nahota do sexuality vždycky bude patřit. Jako, jo, nevím, jestli ti odpovídám. Jo, jako odpovídáš, jo. Ty asi tak říkám, co s tím ti chudáci trenéři mají dělat. Jako. No, to učit se o tom normálně jako, mluvit a vědět, že když o něčem mluvit nebudu, nebo jak jsme to předvedli, tak prostě jako mám právo, že jako ne, já tohle to nechám někomu jinému. Jako nic jiného než otevřenost ke své sexualitě a k sobě jako bezpečnějším pro prostředí nejde udělat, podle mě, tady v tom. Já si pořád představuju ten dotaz a nedokážu si představit, že mi prostě ve 13 letech přiběhne trenérka do sprchy a bude mě kontrolovat. Ne, to je prostě věc. Pro mě vůbec nepředstavitelná. Z jakýhokoliv pohledu. Já jsem teda starší generace, pro mě to představitelné je. A když trénuješ a holky se ti nesprchují po tréninku, jako vadí, necháváš to být? Já mluvím na tohle téma, říkám jim, nebo bavíme, já nemám tak starší, staré svěřence, já mám vlastně od 9 do 11 let, ale zvlášť vlastně se bavím jako s rodičema o tom, jo? Bavíme se o nějaké, pojďme, jo, oni hnedka potřebují do auta, že jo, potřebujeme zase přejet někam. Jasně. Jo, dobře, OK, ale pojďme už naučit nějakým pravidlům, návykům, jako by těm sportovním, jo. Ale je to spíš asi, řeším to víc přes ty rodiče. Výborně. S těma dětma, ano, bavíme se o tom, ale není to jako, že bych jim to, protože oni jsou závislí na těch rodičích. A když ty rodiče čekají v autě, nebo jo, já něco, taky jeden tak mladá, jako, když jdu, jako, prostě. Ta komunikace, ať už s těma dětma, nebo s těma rodičema.
tak tam je velmi důležitá. Tak vidím, že se rozběhla debata i v sále. Nevím teda, jestli o tom sprchování, ale... Tady budou nějaký sprchování. Tak pojď, Kačko, prosím tě. Já mám takový dotaz jenom na to, protože tady padly nějaké varianty nějakého, nevím, jakože obtěžování nebo sexuálního, nějaký interakce v tom týmu. Ale nepadla tady věc, co když se stane hráčka obětí spoluhráček, který ji manipulují do situace, protože nějakým způsobem jí hraje, výjimečně hraje, hodně je jakoby úspěšná a přijde tam to, že oni ji vytvoří, že vlastně má nějaký vztah, vlastně falešné obvinění s tím trenérem. Jestli s tým třeba jako myslíš, nějakou... jako, že v tom jako hráčky, týmu, jako, že se to týmu, že to pustí jako někam jako k vedení, jako fáma, jako něco. Falešné obvinění, falešné obvinění na té verbální zevnitř toho kolektivu, jestli třeba někdy... Dušan kývá, já už jsem viděl, že... že to vlastně může takhle jakoby být. Mě jenom k tomu napadá, já nevím, jestli to mám říct nahlas. Řekni. Tady už tam toho padlo tolik, že budem stříhat potom. Tak já bych chtěla říct, že ženský kolektiv má někdy neskutečnou sílu tady v těch intrikách. Jo, jako to bych si dovolila říct možná, jako jo. Tím nepodceňuješ mužský kolektiv. Tím právě nechci být jako mužský, ale jako to bych, jako to mě tak k tomu napadlo, ale tím to tak jako končím. A ještě teda mám jeden dotaz, který trošku souvisí s tímhletím sprchováním. A bohužel, pan kredenál vybral dotazně, úplně zapadlo. Začínám se potit. A já jsem se dostala zase k trošku jakoby jinému, takovému jakoby zpovědi toho trenéra, ale jako oblíbenýho trenéra, který jako trénuje svýho syna v kolektivním sportu, já nevím, je to třeba 11, 12, a on říká, my máme perfektní vztah, jako všichni, jako tam. Já se prostě s těma klukama i sprchuju, takže my jako ve sprše prostě mluvíme o všem a div si s nima jako tej, no. A jako, ale nebylo tam, podle mě tam nebylo nic, jakoby, že by to mělo být sexuálně, ale tam bylo to jako mluvte otevřeně, nebo ty se, jako mluvte s nima otevřeně. Je tohleto jako otevřenost, která je žádoucí? Otevřený být, že? Než my jsme no vlastně, ale neříkám, že on je nějakým způsobem obtěžuje nebo nějak sexuálně zneužívá, ale je otevřený k ním takhle, tím způsobem. Tak jako, jestli to je OK. Ale my jsme tady vlastně, já už jsme to tak říkali, jako OK nebo ne OK. To není o tom, co jsme s tím my, že jo? Jako, já řeknu, co by dělali v zahraničí. V zahraničí by to byl totální průser, jo? No. Protože tam trenér je trenér a nemá co dělat ve sprchách a u svých svěřenců. Takže... A zase, Dana, já si tohleto si myslím, že až na nějaký výjimky, jo. I v rámci té edukace 99,9% jako trenéru nebo toto ti jako vezme. Budou debatovat, jestli tam mají být ty děcka mezi sebou, ale toto si myslím, no. Že i u nás, řekla... mezi východňary, se ta debata nebo to vnímání posunulo tady tím způsobem. U dětí. Někdy u těch dospělých tam je to třeba jako může být jako týmově, jak znám některou týmovou kulturu, jako trošku jinak, ale jako u těch dětí je to podle mě úplně bez debaty. Já jenom si říct, jako, čí je to potřeba. Jo, jako, jo. Moje otázka by byla, či je potřeba, že ten trenér musí sdílet jako to sprchování se svými svěřenci a o čem tam tedy debatují, když se sprchují a jsou nazí. Jo. Takže jako, jo, čili jestli tam zůstává ta rovina v těch rolích trenér-svěřenec, anebo jsou tam najednou jako v těch jiných rolích, prostě jsou tam chlapi, kteří se sprchují a komentují, kdo ví co, nebo o čem je vedena ta debata. Těžko, ale samozřejmě tam nemám tu fantazii, nebyla jsem v této situaci. Jestli se můžou sprchovat trenér, svěřenci, být nazí a hovořit třeba o tom, co bylo špatně jako v tom utkání. O to nevím, jo, jako nevím, jo, a nechci to nějak, jo, ale... Katka tam asi taky nebyla. Ale já jenom si říct, že vlastně...
ale že ta pravidla... Pardon, jakoby... to není, to ještě možná zdůraznit. My se tady nebavíme o někom, kdo je jako zase velmi výraz 99% jako deviant. My se bavíme o moci, o respektu k hranicím a o respektu potřebám. No. Ale pozor, ti lidi, kteří se dostávají do situace jako toho obvinění, tam jako ta míra té deviace... Ale já jsem vůbec nemluvila o deviaci. Já jsem na to jenom reagovala, že je úplně normální. Já jenom chci říct, že prostě ti chlapi potřebují sdílet třeba jinak, než potřebují sdílet třeba jako žensky. A že pro ten, dokážu si představit, že třeba pro ten tým to tohle to může mít zase třeba jiný význam. Já neznám dynamiku v tom týmu a já neznám ani přístup k sexualitě v tom daném týmu. Jo. My se bavíme o něčem, co může být úplně v každém oddíle, úplně o něčem jiném, protože jsou tam úplně jiní lidi. A teď bych zopakoval úplně s jinou historií, s jinými zkušenostmi, s jinými sexuálními traumaty. Jo. Jako, nevíme to. Jo. Ale pravidla a hranice musí být. Za mě je tohleto ty pravidla prevence a to, na čem se dohodneme jako tým nebo jako organizace, strašně jako důležitý, že my chráníme sami sebe. Jo, to, že je tam jasně napsáno, nevstupuj do šatny nebo do sprchy sám, aby prostě si tam bylo s jedním jedincem, svěřencem, svěřenkyní, nebo pokud jsou to svěřenci, aby tam trenérka vstupovala bez toho, aniž by zaklepala, ujistila se, že všichni jsou OK s jejím vstupem do toho prostoru, do toho jejich prostoru, který tam zrovna mají, tak to jsou takové jako pravidla, které chráním jako já sebe a zároveň respektuju to jejich prostředí, to, jak se cítějí. A mám jako zkušenost s tím, že přesně takhle jsem klepala a kluci prostě řekli ne, ještě ne, počkala jsem, odcházela, nebo něco jsem dělala v šatně a jeden ten můj svěřenec říká, paní trenérko, už můžete jít, prosím vás, já říkám, jo, já bych se rád převlíknul, víte, mě už tady šikanovali, tak bych byl rád, kdybyste odešla, já říkám, aha, tak zaprvé mě sdělil nějakou informaci ohledně šikany, že se tam něco děje, kterou já musím, a za druhé jsme se teda domluvili, že je tam jasný jeho prostor, můj prostor, končili jsme. Takže to respektování těch hranic nějakých. Jo, mě hned napadla ta analogie, protože taky, tak jak jsem to zažil, to, jako to klepání, jako je standard jako respektu k té kabině a nepochybně někde jsem zaznamenal nějaké roky zpátky takovou jako debatu v lékařském prostředí, když jako sestra nebo doktor vstupuje jako na pokoj, jestli má klepat nebo nemá, takže není ten sport jediný prostředí, kde řeší tu hranici a tu moc, kterou tam ten člověk má. Pavle? Máme. Hygiena nebo sexualita? Vyber nám něco. Dobře, velmi praktický dotaz. Je teda od nás tancování a je pravda, že prostě v trenérské praxi to řešíme neustále. Téma osobní hygieny u tanečníků. Na tréninku tanečníků se občas potýkám s tím, že někteří jedinci nepoužívají dostatečné množství deodorantu a jsou cítit. I přes mnohonásobná upozornění se na každém tréninku situace opakuje. Vždy se snažím to s každým řešit osobně a přátelsky, případně ho pošlu se přestříknout deodorantem. Na dalším tréninku se situace opakuje. V případě, že už jsem upozornila maminku, mi bylo řečeno, že dítě deodorant používá a bylo vidět, že situace jí byla velmi nepříjemná. Co s tím? Mám pocit, že hygiena, jak je výše psáno, je občas problém a také se k tomu snažím děti vést a vychovávat. Před tréninkem požvíkat žvejku, stříknout deodorantem a voňavkou, ale některým se to ne a ne dostat pod kůži. Děkuji za odpověď, Kateřina Cákorová. Jsem si vzpomněl tu analogii s tím koněm, ale to... Hranice, Dano? Můžu já jenom k tomu, kdybychom to vztahli k sexualitě, protože v tom je tam pach. A pach je neutrální a bude tam ten smrad, o kterém to je, a jak kdyby tam chyběla vůně. Jo? A je otázkou, jak to každý máme jako k tomu, co my voní, nebo co my smrdí, anebo jak se cítím a jak se vnímám. A jak mě vnímají i v tom okolí a co se vlastně jako děje, čili jak ta dotyčná trenérka nebo ten trenér, jak mu vlastně jako určitý
lidi mohou, teď se omlouvám všem trenérům tanečním a jiným, jako vlastně, že jim někteří lidi můžou i svěřenci smrdět a někteří, jako kteří smrdí jim, tak jim nesmrdí. A kdybych to takhle úplně jako dal, ale tam ta rovina je vlastně, co dělat s tím, aby člověk odpovídal jako hygienou, čili aby měl neutrální pach, jako není, jako aby aspoň teda v tom prostředí, ve kterém se pohybuji. Děkuju, jo, líb bych to nevyjádřila. Odpudivost je vlastně velmi silné slovo, ale abych tam mohla aspoň zapadnout, že to je problém té trenérky, rozhodně to není problém té rodiny a rozhodně to není problém toho svěřence, čili tady je vlastně dotaz, jak pomoci tomu trenérovi nebo té trenérce, jak mluvit jako o této problematice pachu, vůně jako a smradu a jenom s tím dotyčným, anebo se to týká jako celého toho oddílu. A je to vlastně jedna forma té možné sexuální osvěty, jako co je komu příjemné nebo nepříjemné, a nemusí to být o těle, nemusí to být o dotecích, ale je to o něčem, jako co k nám patří a co může mít vliv i na tu sexualitu a přijímání. Čili, a udělala bych to asi přednáškou pro rodiče, jako abych neidentifikovala, jako že je to tam ten, a považovala bych to v tom tanečním sportu za velmi významnou součást jako budoucího sexuálního života toho svěřence anebo té svěřenkyně, protože vonět nebo smrdět těm potenciálním partnerům anebo těm, kterým jako máme, budeme vždycky, to byla taková široká odpověď, ale jako nic víc k tomu tak nenapadá. Jestli si k tomu můžu poznat, já si myslím, že teď už i překračujeme hranice sportu, protože tento problém se nemusí týkat jenom ve sportu, to se vám může stát v zaměstnání. Budete sdílet kancelář s nějakým spolupracovníkem, který vám bude takto pachově velice nepříjemný. Ale jak to pak řešit? Jaký je ten návod? Mně se to teď všechno stalo. Že to není jakoby primárně, že je to hluboce intimní jako, záležitost. Je to to, čeho se vlastně my bojíme, je to tak, o nás. Jo. Už jsem jako, si tak jako... Jo, že vlastně my máme, my jsme schopni svým způsobem zeptat se, jako, nebo mluvit jako o věcech, jestli... třeba ano. Kolik jsi měl žen včera, jako, jak se ti to tak jako, včera dano. Zadařilo. No, ale jak kdyby najednou máme, a teď je to o nás, ano. O té vnitřní zábraně, jako, že je nám trapné, nebo se stydíme, nebo máme, jako, co to v nás je, že se nedokážeme vlastně vyjádřit k tomu, že mám já problém. Jako, to je můj problém. Jako. A najednou jako to v té hlavě, jako, jo, že vlastně problém máte, protože on mi smrdí. Ne, toto je můj. Takže když si přiznám, jako jo, hele, Alice. Ano, Dano. Alice, jo. Hele, já nevím, jako, já jsem asi v nějakým divným rozpoložení dneska. Jo. Tady, jako, my spolu sedíme jako delší dobu, poslední 14 dnů, já se voním, já nevím, jo, neber to. A nebo si to vem, jak chceš, prosím tě, jo. Já nevím, co používáš teď za parfém, já to prostě cítím jako snad. Je na úrovni jako toho, jaký vztah ti dva lidi jako mají, jo. Ale důležité je, jestli to dokážu opravdu přijmout, že to je, jako, protože to je o mě, to je o mým vnímání, o mým smyslím, to je o mé sexualitě, jako, jak to budu, jako, jo. Ale já si jo. Právě myslím, že naprostá většina jo. To vnímá přesně opačně, no, já vím, že to no, je... A proto, já vím, ale proto říkám, jako, jo, proto tady tak nahlas pojmenováváme. Ale proto otevření komunikace, to obracení jo. Může jo. Být takovou jo. Jako odblokováním jo. Toho jo. Problému. Takže, ale já musím říct, že to je fakt dost těžké. Aničko, vstup. Jako, já to úplně nevnímám, že to musí být problém na straně toho, komu ten člověk smrdí, ale já mám třeba zážitek se svým bývalým spolužákem tělocvikářem, který prostě byl strašně potivej a musel se několikrát během toho utkání převléknout, protože byl prostě úplně durh. A ten jako o tomhle věděl, o tom svým problému té zvýšené potivosti a přišel k nám v létě do bytu a řekl, dětka, sorry, já si teďka jdu omejt nohy, protože vy jste tady jinak všichni zemřeli, takže si prostě omyl nohy v koupelně, šli jsme do obyváku, dali si kávu a bylo to v pohodě. Jo, takže zase některé jedinci opravdu jsou hodně potiví a tak dál a jakoby měli by to o sobě vědět a možná se třeba před tím tréninkem trošku ošplíchnout, že prostě fakt jsem teďka spocenej po škole a nenechám to ty... A nezlobte se, my jsme se dostali od desatera jako do sprchy a k deodorantům. Jako. Já vím, že to je závažný problém. Já myslím, že Dana to zpracovává. Ne, já jenom
bych chtěla zůstat u toho, že když opravdu někomu problém, něco voní nebo smrdí, že je to opravdu, a když je to ve vícero, jak tak říká jako Hanka, OK, že to ten člověk jako takhle veme, ne každý to tak, ale takhle dokáže vzít. A je otázkou, jestli to má zpracovaný, jo, a to už jsou zase ty moje pochybnosti, anebo jenom, jestli se naučil prostě fungovat jako v roli. Já jsem to řešila jako kapitánka. Za mnou vlastně přišel tým a řekl mi, že prostě jedna z... Tým má problém, protože jim smrdí jedna hráčka. Přesně tak. A teď bylo na mě přesně, jako jakou zvolit tu situaci vůbec, jo? Kde ji vybrat. Prostě zůstat tam asi někde poslední v šatně, jak vůbec začít s celou tou konverzací, aby se ta osoba necítila trapně, protože, jak říct, pro mě je důležitý, že to jako není její vina. Jo, zase za nějaká viktimizace, jo. Ten člověk má asi nějaký problém, ať už, že teda má větší potivost, nebo dejme tomu, nemá tolik finančních prostředků, tudíž třeba používá stále to samé prádlo, které mu začuchne, nebo cokoliv, prostě, ale nedělat z něho jako toho člověka, který toho je to vina, ale nějakým způsobem jako... Je to téma... Jako vlastně, že nabízíš pomoc, jo? Že tam jdeš jako s něčím. Já nevím, já to taky nevím. Ale pro mě bylo to opravdu jako těžká situace to uchopit tak, aby se ten člověk necítil, jako, no cítí se, možná, že se i sám cítí teda, ale necítil se špatně jako potom z toho vlastně psychicky, protože to je člen totiž, týmu, my ho i když jako budeme lehce bezohlední a ať se ten člověk cítí špatně, ale ve chvíli, kdy ho zatlačíš do této pozice, tak vlastně posiluješ ty obrany a bráníš jako řešení té situace, oni to nevezme. Jo, ano. Je to takový, jako řešit to i fyzioterapeuté, co máme dělat, když je pacient, který smrdí, v rámci té klinické psychologie, co tady učíme. Ale já jenom chci říct, že i ten důvod, o kterém se tady jako bavíme, že je dobré opravdu jako mít tam tu informaci i pro všechny, protože každý z nás někdy musel smrdět, A teď žensky, a máme to i s tím menzes, jo. Jsou žensky, které se nemijou, když menstruujou. A když to teda vrátím teda brutálně jako do té sexuality. Samozřejmě je to tvůj problém, Nano. Ne. Nerada bych myslím si, že to bylo za hranicí, jo. Ale je to problém, který mohou řešit jako ženy. A že to mohou řešit i trenéři nebo i trenérky. A jak ti se mají dostat vlastně jako k něčemu, co je, jak Petr se nenechal do té role, že nebude se mnou bavit jako o menzes, bude se mnou bavit o pohlavním styku. Ale ten důvod, je ten důvod toho smradu, může být skutečně u každého jiný. A skutečně jako to může mít velký vliv na to, co se bude odehrávat v té skupině, anebo jenom třeba v té diádě a jak se ty vztahy posunou. Protože to je něco, co se v naší společnosti neuznává. Jo. Naší společnosti se má vonět. Jo. Jako, my nejsme společnost, kde smrad znamená božstvo. Že? My to tady máme jinak nastavené. Takže ty jdeš vlastně proti něčemu, co vlastně všichni uznávají. Jo. A všichni víme, že ten, kdo nevoní a smrdí, tak je a doplníš si tam, jaký je. Jo. A ten potom právem opravdu se může dostat do toho pocitu, že jako se může tím méně ceně, a on si s tím sám neumí poradit, anebo nezná cesty, ať už jsou to ty finanční, anebo ty jiné důvody, třeba i zdravotní, nebo můžeš mít cukrovkáře, jako ty mají taky specificky jakoby zápach, že, jako lidi, takže mám zkušenost, že jako lidi, kteří jsou v psychosociálním stresu, jo, že to vydává jako taky, trochu takovej ten, nelíbí zápach, jo. Takže ono to má opravdu, jakoby není dobré uvádět toho člověka ještě do větší nepohody, protože vlastně on se dostává do zacykleného kruhu tady této situace. Děkuju moc. Máme tam něco mimo... Ano. Děkuju. Stala se mi taková životní událost. Trenér, vedoucí klubu, 34 let, postupně tajně udržoval sexuální vztah s mladistvými svěřenkyněmi. Byl jsem v pozici druhého trenéra. Jak tato skutečnost zřejmě vyplavala na povrch, dal jsem mu 14 dní k řešení situace. Téměř nic se z jeho strany nedělo. Poté jsem svolal všechny rodiče svěřenců a oznámil jsem jim to a z klubu, zapsaného spolku, jsem odešel.
Jak se vyvarovat těmto událostem v původním klubu? Je mou povinností to nějak řešit, když už v klubu nepůsobím? No, možná bych se vrátil zpátky té sprše radši, ale... Ilčo, má olympijský výbor, nebo je nějak jako nastavený jako tady ten, já Dani se potom zeptám, jak je to v nesportovním prostředí, ale máme ve sportovním prostředí nějak jako nastavená tady aspoň ta elementární pravidla? Tam vlastně všichni, kteří jsou členy Českého olympijského výboru, takže mnoho svazů vlastně sportovních, má podepsáno nějaký kodex, to není, ale je to nějaká, dobře, budu tomu říkat kodex, kde se vlastně zavazují, že budou postupovat v nějakých, budou dodržovat nějaké postupy. Nicméně, myslím si, že v tomhle případě bych doporučila využít službu ombudsmana Českého olympijského výboru, na kterého se vlastně můžou obrátit, ať už lidé, kteří jsou momentálně v těch spolcích, nebo mají prostě podezření, že se dělo něco takového, a nahlásit mu tuhletu skutečnost. Popravdě, ale samozřejmě řeknu tak, jak to je, i přes pana ombudsmana, i přes nahlášení na svazy nebo kamkoliv, tak se dostáváme k tomu, co tady říkala Alice, že se spousta věcí zamete nebo se řeší strašně dlouho. Popřípadě ti lidé, kteří se to týká, kteří jsou vlastně obětmi toho chování, tak velmi často z toho nakonec, z toho procesu vystoupí, protože je to pro ně nepříjemné, znovu si prožívají ty věci, takže nakonec to vlastně skončí tak, že trenéři nebo ti predátoři, jestli je tak můžu označit, tak zůstávají na svých pozicích, popřípadě je změní do jiného týmu, do jiného klubu a takhle to bohužel je. Děkuju. My jsme se i na toho ombudsmana obrátili a stalo se úplně to samé, zamotlo se to pod stůl. Takže ani to není jistota, bohužel mám to z vlastní proto zkušenosti. Proto se na to ptám. Jo? Ano, bohužel ani ráda, to není to jistota. No. A to potom jsou pocity vlastně těch zúčastněných, kdy už se to dostane do takového stádia, kdy spoustu lidí, rodičů, trenérů, přátel, známých, jsou opravdu přesvědčení o pravdě těch děvčat a teď vlastně už nevědí, na koho by se obrátili, tak už vyčerpají všechny možnosti. A jedním z možností je ombudsman olympijského výboru. A teď vlastně oni se na něho obrátí, on si vyžádal vyjádření funkcionářů našeho svazu, ty mu napsali, že to není pravda a tím to uzavřel. Takže potom je to v podstatě kontraproduktivní, protože vlastně ten pocit bezmoci a obsahového zoufalství se přesně tím, se umocní ještě. A co teď teda, co máme dělat? Jo? A to už je, bohužel je to už rozjeté tak daleko, že potom všechny strany už chtějí nějaký výsledek. Ať už to teda za nás někdo rozhodne. A ono se pořád nic neděje. A tam si myslím, že je další ten aspekt, ta strašná nejistota, nebo tak už řekněte, kdo má teda pravdu, nebo už něco udělejte. Ta nejistota je horší, ano, než jakýkoliv tak, rozhodnutí, ať pro tak. Nebo ať nebo proti. A vlastně i ta děvčata, která tím trpí nejvíc, protože oni pak musí třeba i několikrát opakovat ty zážitky, které mají, tak vlastně už se přesně dostávají do ty fáze, říká pro Boha, o tak už toho nechte, tak už nás nechte být. To je ta sekundární viktimizace, o které jsme se bavili. Přesně vlastně, tak, přesně tak. A myslím si, že toto jsou pak tomu následky, které si opravdu nesou po celý život, že to je tak hluboko zakořeněné v nich a takové škody se vlastně na nich páchají, že to už to berou nějakou věc, kterou si nesou se sebou, už to nevyřeší, ale musí se s tím smířit. Je to dvojí viktimizace. Vlastně jednou si tím projdou. A tím procesem, jak se to vlastně nedaří řešit. Je to hrozný a já bych byla ráda, třeba Mezinárodní olympijský výbor se snaží, aby vlastně v každé té národní olympijské organizace byla pozice safeguarding officera, který vlastně se bude zabývat přímo tímhle a bude mít ale nějaké vzdělání ohledně právě, protože pan ombudsman je to právník, je to vynikající právník, ale nemůže mít vzdělání jaksi v těchhletěch jakoby dalších věcech, takže já jenom doufám, že brzo tahle pozice vznikne i v rámci Českého olympijského výboru. Nicméně si myslím, že jelikož Česká olympijský výbor, Česká unie sportu nejsou jakoby
jsou zastřešující organizace. Nejsou ale v hierarchické pozici. Ale jsou, jasně, momentálně je tam Národní sportovní agentura, která je vlastně nad tím. Takže si myslím, že ta by mohla a měla tady to téma teďka více aktivněji uchopit a dát tam prostě nějaký takovouhle pozici, aby... Mohu navázat. My jsme se obrátili i na Národní sportovní agenturu. Ale ta pozice tam zatím není, že jo? Není, tak, přesně tak. A vlastně i tam byla teda obrovská snaha dořešit od pana Neussera. Ale přesně, on nemá úplně ten mandát tyto věci řešit a nemá tam tu kompetenční osobu, která by nějak něco s tím udělala. Takže já jenom říkám zase, jsou ty pravidla, není nějaký ten konsenzus. To si myslím, že by byla jakoby dobrá varianta, ale současně by měl probíhat ten proces utváření jako ze spodu, spoluutváření těch pravidel, aby potom ten systém byl funkční. A já se ještě obrátím na dobře. Míšo, k tomu dotazu, tady je jedno velké riziko, my nevíme tu četovací skupinu. Jasně. My nevíme, jestli je tam někdo, kdo je pod jménem a řekl, že to je jeho osobní zkušenost. Takže já bych velmi nerada jako říkala věci, které by mohly odtajňovat jako někoho, kde by přišlo další zranit. Tak to jenom takto rámuju v této pozici. Ale ten člověk, který se dotazuje, prošel něčím, co pro něho znamenalo nepříjemnou záležitost a měl by pro sebe udělat něco, aby jemu bylo dobře a mohl fungovat dál, takzvaně čistěji v roli trenéra v jakémkoliv jiném prostředí, s vědomím toho, že toto si uzavřel. Čili ta forma toho dotazu je, že možná my mu tím pomůžeme, nebo mu vůbec nepomůžeme. A ta rizika, která jsou z toho, co on říká, tady se to jak kdyby vztahlo jako k obtěžování a to, co jsem zaslechal, tam byl, že udržoval vztah, jo? Čili já jsem tam neslyšela o obtěžování. Takže to jenom chci jako ne zlehčovat, ale přesto jenom to posunout, že je spousta trenérů, kteří mají vztah se svěřenkyněmi, tam to nebyli nezletilé, věřím tomu, jo? Že to byli minimálně teda mladistvé, což by v zahraničí a u nás by to taky nemělo být udržovat trenérka vztah s mladistvím, čili do těch 18 až možná těch 20, do 18 let. A že často ty vztahy mohou mít tu hloubku, která, i když je té holce třeba 17, jo, tak je to může něco dát a může to dát i tomu trenéru, ale ne, jako jo, to, že ten vztah je, a nemá to tu, o čem vy jste mluvila, jako, že se to oznámí, jo, a je to vztah. Je to vztahová záležitost, která je otevřená a čistá a není tam něco, že měl z několika svěřenkyněmi, čili jsme v oblasti promiskuity, jako je, nebo jako je, jak to tam vlastně je popsáno, tak to, je, to už je zase posunutí mimo normu a mimo to, co by člověk řekl, jo, jako ti lidi mají mezi sebou vztah a může se to stát, nevím. A pak je tam, že se do toho vlastně najednou zaangažovala další velká skupina, to byli ti rodiče, a že tenhle ten trenér, který se to vlastně snažil ten asistent trenéra řešit napřed sám s tím trenérem, jako asi z dobré víry a jako nebylo mu to lhostejno, najednou vlastně se to dostalo jako do neohraničeného prostoru, jako informace o něčem, jako ve vztahu k rodičům, kteří najednou byli všichni bezmocní, a to vaše slovo bezmoc, tam najednou vlastně zůstali všichni bezmocní, a možná tam zůstal bezmocný, aniž se ho zastává mi ten trenér, který jako měl ty různé vztahy, ať už měl k tomu jakékoliv důvody. Takže co si myslím, že pro tuhle jako situaci je dobré, aby se tam skutečně zvenku ale pozval jako odborný nebo někdo, kdo je schopen o těchto věcech otevřeně mluvit. A opravdu, že to chce jako supervizi toho trenéra, supervizi, tak jak jsme se bavili o těch potřebných supervizích, i pro ty, jako, pro ty členy všech těch zainteresovaných ve sportovním prostředí a jako tu problematiku otevřít a nenechat, i když to prostě neprošlo tady přes ty různé jako agentury, tak si to vyřešit po té stránce, jako co to udělalo se mnou, co to udělalo s týmem a co to udělalo i s rodiči, aby jsme vůbec mohli pokračovat a abych já si to nenesl, ten tazatel, abych si to já nenesl dál do své sportovní trenérské praxe, protože se mi stane, že možná na nějaké věci budu teď zostřenější, ale možná zbytečně, protože možná to v tom trenéru, to v tom prostředí neznamená to, co to znamenalo v tom původním, nebo tak, jo. Děkuju moc, Daně, za tu reakci na tu osobní rovinu. Vzhledem k tomu, že se nám diskuze lehce dostala přes jako vymezený čas, jsem si vědom, že je to téma, které je, o kterém se nemluví a mluví, anebo se nemluví zrovna o těch podstatných věcech, takže
jsme otevřeli spoustu prostoru k uvažování. Jsem moc rád, že vlastně Alice sdílela tu svou osobní zkušenost, vlastně úspěšně dotaženou do konce, že Ilona řekla jakousi perspektivu toho, co by se mohlo v té oblasti odehrát, aby dostalo nějaké pro všechny aktéry uchopitelné hranice. Jsem moc rád, že Dana s Petrem vlastně do toho vstoupili v tom českém prostředí z toho výzkumného pohledu, ať vlastně jako víme, jaké jsou ty postoje, názory, hodnoty, reakce, prožívání těch jednotlivých aktérů, a to by dohromady celé to prostředí mohlo jako hezky kultivovat. Děkuju moc, že jste do toho šli, tady do tohohle toho tématu, otevřeli jste ho, a věřím, že se zase za nějakou dobu setkáme třeba s výsledky toho výzkumu a už s těmi realizacemi, které v tom sportovním prostředí proběhly. Děkuju všem. Máme tady spoustu, tak my si tak rozdělíme kytky. Tak jo, Alice, ještě jednou děkuju moc. Děkuji za pozvání. Zase se vrátím do nějakého časového rámce, jestli se nemýlím, tak ve 14.00, Pavel na mě kývne, mělo by to tak být, ve 14.00 se vracíme do vysílání a navazujeme závěrečnou sekcí, která je věnována rozvoji sportovního talentu, respektive zdravého rozvoji sportovního talentu. Děkuju.